Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmy a vás vítám u dalšího dopoledního aka ranního streamu z Fortniteu a dneska mám úplně skvělou náladu, protože dneska jsem si přečet novinky ze světa Fortniteu a dozvěděl jsem se, že Turbo Building je zpět. Není zpět úplně v takové formě, ve které jsme ho měli před patchem 10.2.0, ale o tom si povíme už za chviličku. Ještě než se do toho pustíme, tak bych vás chtěl všechny hrozně moc poprosit, kdo jste ještě nehodil palec nahoru na tady ten stream, tak ho tam rozhodně nezapomeňte hodit, hrozně moc s ním pomůžete. Pokud je tady u nás někdo novej, tak si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, nebo kdyby třeba náhodou ze záznamu tady toho streamu koukal někdo novej, tak si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, hrozně moc lidi pomůžete a hlavně tady budete vždycky mezi prvníma, ať už u videa, ať už u streamu nebo kdekoliv jinde. Nezapomeňte taky hodit určitě follow na Instagram Varmyop, odkaz máte když tak dole v popisku. No a pokud se vám líbí moje tvorba a chtěli byste moji tvorbu zdarma podpořit, tak můžete tak, že půjdete do item shopu, kliknete si tady dole na supported creator, napíšete si sem Varmy LP, všechno malým dáte a se moc mi ti pomůžete, jinak dneska v item shopu je tady ten Essence Wrap animovaný, plus tady k němu je tady ta Nightbeam, plus ještě k ním je tady ten krupáč a plus klasicky ještě k ním je tady ten chlapák, teda pokud je to k ním do setu, ale myslím si, že jo, takže tady to je v dnešním item shopu, pak je tady pořád Psycho Bundle a plus je tady ten novej Lama Konga emote, můžete na něj mrknout, můžete říct, co na něj říkáte, mně osobně se docela líbí, myslím si, že docela, ale docela by se mohl hodit i k nějakým různým skinům a k různým skinovým kombinacím, takže za mě palec nahoru pro Epic Games. No a teď už jdeme zpátky k tomu, o čem jsem se bavil na začátku streamu, a to je to, že Turbo Building je zpět, je to fakt něco neskutečného a jsem rád, že Epic Games v tady tom ohledu nedali prostě na sebe, ale dali spíš na tu komunitu, dali na ty lidi, kteří říkali Turbo Building ne, Turbo Building nebudete nerfovat, a právě pro nás, pro ty, který moc Turbo Building neměli rádi, nebo mají ho rádi, ale neměli rádi ten nerf toho Turbo Buildingu, tak dali zpátky Turbo Building na 0,05 vteřin, to znamená vy, který jste 6 sezon tryhardili 90, 180, tryhardili jste rampy, ypsilony, nevím co všechno se staví ve Fortniteu, já tomu za stolik nerozumím, tak vy to máte všichni všechno zpátky, můžete normálně stavět za 0,05 vteřiny delay na Turbo Building, je to úplně, ale úplně easy, takže rozhodně můžete stavět, můžete si to jít vyzkoušet do kreativu, mělo by to být všechno jako před tím updatem. A co se změnilo, tak je to, že když vám někdo zničí zeď, nebo když třeba turtlíte, když jste v jednakrát jedíce zavřený, tak to trvá 0,15 vteřiny, než tam můžete tu zeď postavit znova, a plus ještě takový to, když se dva lidi přetahují o jednu zeď, to znamená, že vy jste v jednakrát jedíce a někdo vám tu zeď chce přebrat, tak nezáleží na tom, kdo má jaký ping, ale bude to celý na randomu, to znamená, že bude to celý o náhodě, to znamená, že když vy budete v té jednakrát denice, někdo bude stát venku a bude se klasicky krumpáčem snažit dostat k vám, tak to nebude rozhodovat to, kdo má lepší ping, ale bude to rozhodovat náhoda, to znamená, že prostě bude nějaký random number generátor, komu padne od jedničky do padesátky, tak to vyhrajete buď vy, a nebo to vyhraje ten váš soupeř. Vyzkoušíme si to, nevím moc, jak to bude fungovat, uvidíme. Vyzkoušíme si to dneska na streamu, začneme dneska s kvodama, s fanouškama. Pokud si chcete zahrát skvody tady dneska se mnou na streamu, tak si napište vykřičník skvod do chatu, Nightbot vám všechno napíše a potom dáme nějaký kastouky, pak dáme nějaký věci v kreativu, chtěl bych dát nějaký moving zóny, aby jsme si tam vyzkoušeli ty 90, ty 180, a chtěl bych to pořádně poskoušet, co je novýho, chtěl bych vyzkoušet, jak přesně to bude fungovat, to přebírání těch zdí, protože za mě je to dost, ale dost zajímavá věc. Každopádně ještě jednou vás tady všechny zdravím, díky moc, že jste dorazili, snad se vám tady u nás bude líbit. Určitě je tady spousta z vás, kdo tam ještě nehodil ten palec nahoru, tak ho tam nezapomeňte hodit, a kdyby tady náhodou byl někdo novej, tak si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať jste tady vždycky stává ready a ať jste tady vždycky mezi prvníma. Kde si můžu koupit členství? Členství si můžeš koupit vedle odběru, když si klikneš na odběr a na zvoneček, tak vedle odběru a zvonečku máš taky modrý připojit se, tam si na to klikneš a tam se můžeš stát členem, budeš mít emotikony, budeš mít logo a hlavně mě tím hrozně moc podpoříš. Ukaž prosím tě item shop, takhle vypadá dnešní item shop, nezapomeň, až dneska zapneš Fortnite, jít do item shopu a zkontrolovat si tady v kolonce support creator, že máš napsáno Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, dej si acept, teďko poslední dobou se spoustu lidí ze
Support the Creator smazalo, takže si to nezapomeň zkontrolovat, až dneska ten Fortnite zapneš. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu a díky moc, že jsi dorazil. Byl update nebyl vůbec, akorát prostě změnili tu změnu, která byla v peči 10.2.0. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu a děkuji moc, že jsi dorazil, snad se ti tady u nás bude líbit, snad si to tady pořádně užiješ, snad tady stávat budeš až do konce dnešního streamu a nezapomeň taky určitě zkontrolovat, chlape, že jsi už určitě hodil palec nahoru na tenhle ten stream a pokud bys měl nějakého kámoše nebo nějakou kámošku, tak jim nezapomeň zazdílet tady ten stream a nezapomeň ho poslat, moc mi ti pomůžeš. Marmi, co to je za skin? To je zase bugnutý, pokud si neviděl můj minulej nebo moje minulý video z Lokru, tak se na něj určitě mrkni, mělo by být na YouTube a tam by to mělo být úplně všechno, takže pokud si neviděl, tak určitě mrkni, Locker video určitě doporučuju. Budou customky, chtěl bych, aby byly nějaký customky, chtěl bych, aby byly nějaký moving zóny, chtěl bych to pořádně projet, chtěl bych si s váma zahrát, dát úplně všechno, co ve Fortniteu můžeme dát, chtěl bych zkusit nějaký ty deadruny, uvidíme, kolik tady bude lidí, uvidíme, jak vás to bude bavit. Každopádně určitě dáme nějaký customky, dáme nějaký squady, dáme nějaký moving zóny a tak dále. Takže záleží to na vás a budu určitě rád, když si společně zahrajeme. Ahoj Varmy, měl jsem na cash cupu 23 bodů, ale já nevím, jestli je to dobrý nebo jestli je to špatný. Každopádně gratuluju a snad si ty cash cupy aspoň trošku užil si a snad si to vyzkoušel, jaký je to hra proti třeba trošku lepším hráčům a proti třeba hráčům, který to víc tryhardí. Koupil jsem si včera psycho bundle pod tvým support the creator kódem, se šéf, díky moc. Já tam nikde nevidím členství, ale chci si ho koupit, zkus si to zapnout když tak na počítači. Může se stát, že se ti to lagnulo a že to členství máš bugnutý, takže když tak doporučuju, zkus si na počítači rozkliknout můj YouTube stream a tam bys to všechno měl mít. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, díky moc, že jsi dorazil a snad se tady u nás bude líbit. Jinak hoši, když už vám dám ten invite, tak to prosím přijměte, ať to zbytečně nezdržujeme a ať si zahraje co nejvíc lidí, ať zbytečně nezdržujeme to, než půjdeme hrát tu první hru. Marmi, počkej, oni vrátili Turbo Building, yes, Epic Games poslouchal svoji komunitu a vrátili Turbo Building. Normálně jsme si o tom povídali na začátku streamu, říkal jsem vám všechny ty změny, takže pokud jste tady nebyli, tak si nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať tady vždycky jste mezi prvníma a nezapomeňte taky ho určitě potom mrknout na záznam z toho streamu, záznam bude určitě na YouTube. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Je pravda, že dneska dají zpět Turbo Building už je zpět a už normálně můžete stavět 90, 180 a ostatní tryhard věci přesně jak jste zvyklí, takže Turbo Building ne, že by ho dali zpátky, ale Turbo Building už normálně zpátky je. Včera jsem se koukal na video, kde si dostal 20k subů a ten zvuk, tam by neměl být zas tak hrozný zvuk za 20k subů, ne? Nebo jo? Já myslím, že tam byl úplně normální zvuk. Varmy, dal jsem teďkom win, tak to moc gratuluju, chlape. Varmy, je to tam těžký, jsou tam tryhardi, ale je to dobrý si ty cash cupy vyzkoušet, jo, tak určitě, jako ono, když budete hrát proti lepším hráčům, tak se pak budete zlepšovat, takže určitě je to dobrý si to vyzkoušet. Ahoj Siki, nazdar, proč nemáš žádný friendy, protože nemůžu mít žádný friendy. Kdybych měl nějaký friendy, tak by bylo nefér vůči lidem, který jsem si nepřidal, že někoho mám ve friendu, někoho nemám, takže buď bych si musel přidat všechny, anebo nikoho, a když jsem měl přidaný všechny, když jsem měl 9000 friendů, tak se mi z toho brutálně lagoval Fortnite, takže to prostě nejde. Ty jsi nějaký smutný, ne, rozhodně nejsem smutný, to rozhodně ne. Měl jsem skoro 55 bodů, nice one, dobře ty. Zahraj si s Dodem, když bude Dodo chtít, tak není problém, to záleží na Dodovi. Já se nebráním rozhodně ničemu. Já jsem včera vyhrál první customky, no tak doufám, že dneska se ti taky bude dařit a doufám, že dneska taky nějaký customky třeba vyhraješ. Veď aj ty si vyzkoušej cash cup, já na to nemám body v arenách. Já nehraju arény, takže já na to nemám body v arenách. Co ty rozbitý sluchátka? No jsou pořád rozbitý, bohužel přes doce nespravili, takže pořád je mám aspoň trošku rozbitý. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Pozdravuj pejsky, jo, oni už vás taky zdraví, klasika. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Kámoš měl 87 bodů, tak to už je skoro na peníze, ne? To už je skoro na peníze 87 bodů, to není vůbec málo. 87 bodů je fakt docela dost.
Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Proč mi jde zazvonil zvoneček, to netuším, ale určitě máš follow na Instagramu, takže si i tak určitě dorazil včas. Wow. Aha, tady jsou mě typci. Oši, pojďte, pojďte, jeden je tu roklej. Pojďte, pojďte, pojďte ke mně. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Je to 8 měsíců, co jsme dali 20k odběratelů, wow. To je mazec. To je mazec, Oši. Ahoj Varmy, nazdar Kupčo, čau čau, zdraví tě na streamu. Varmy, dáme customky, určitě nějaký customky budou, to se vůbec nemusíš bát. Vianko odběrko poslal 10 korun přes superchat. Děkuju moc chlape, děkuju moc za obrovskou podporu, moc si to cením. A snad si tady u nás bude líbit a snad dostaneš pořádný hype do chatu za tu neskutečnou, ale neskutečnou podporu. Pojďte mu tam dát nějaký pořádný hype, už díky moc. Dám kartu a zdrhnem. Nahoře je typek, jo, nahoře. Jeden nahoře. Zkusí je to pushnout, pojď. Počkej, já ti dám bandáže a tak já dozadu. Tady je, jo. Má 5 HP má. Nice, vedám. Ahoj Varmy, nazdar Mafine, čau čau. Je stavení zpátky, jo, stavení je zpátky. Už jsem o tom mluvil, když tak doporučuji pustit začátek streamu, kde jsem o tom mluvil a kde jsem tomu věnoval fakt docela dost času, takže pokud si neviděl, určitě doporučuji pustit začátek streamu. Bude večer, prosím, CSko, tak to nevím, zatím to nemám v plánu, ale třeba někdy CSko bude, těžko říct. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Varmy, já mám 1400 bodů v arenách a můžu už být cash cupy. Ne, je to vyslip od 2000 bodů. A jsou low, jsou rozhitovaný. Acha, jsou celý squad. A nevadí, díky za hru, mějte se, čau čau. Bianko odběrko poslal dalších 20 korun, děkuju moc šéfe, moc si to cením a pojďte mu tam dát ještě jednou pořádnej hypec do chatu, protože ten chlapák si to rozhodně zaslouží. Děkuju moc, že jste dorazili, děkuju moc i Biankovi, děkuju moc každému z vás, kdo tady dneska je se mnou, každému, kdo hodil palec nahoru, každému, kdo sdílel, každému, kdo prostě si to tady s náma pořádně užívá. Pokud je tady někdo, kdo ještě tam ten palec nahoru nehodil, tak ho tam nezapojte hodit, nezapojte to zazdílet kámošům. Nezapomeňte to zazdílet kámoškám a nezapomeňte si hlavně zkontrolovat, pokud posíláte ten screenshot, že je fakt z dnešního item shopu, protože třeba Headred mi teďko poslal screenshot ze starého item shopu, takže prostě stačí rozkliknout tady ten item shop a poslat screenshot tady toho, co vidíš teďko před sebou, abych to tam přesně viděl i já, takže to určitě si zkontroluj vždycky, než ten e-mail pošleš, je to mega, ale mega důležitá věc. Než pošleš ten e-mail, tak si to vždycky všechno tady to zkontroluj. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu a díky, jsi dorazil chlape. Taky užívej, nezapomeň zkontrolovat odběra zvoneček a snad se jí tady u nás bude líbit. Jdu si zkusit turbo building, určitě si hodně vyzkoušet, mělo by to být zpátky tak, jak jste zvyklí. Varmy, budou customky, no když to pořádně zazdílíš, pošleš to všem kámošům, pošleš to všem kamarádkám, dáš tam odběr, dáš tam zvoneček, tak bys vždycky měl na každý stream dorazit včas a neměl bys prošvihnout ani žádný customky, ani žádný další video, ani prostě žádný z dalších streamů. Ahoj Varmy, nazdar kapre, čau Riky, čau čau, ahoj Páťo, taky tě zdravím chlape. Varmy, dal jsem tam palec nahoru, no je tady teďkon 255 palců nahoru, určitě je tady někdo, třeba i z Twitche, kdo tam ještě ten palec nahoru nehodil, takže ho tam rozhodně nezapomeňte hodit. Ahoj Páťo, nazdar, nazdar. Ty jsi mě to poslal a psal mi to, že jsi mi to neposlal, tak pokud hraješ na Xboxu nebo hraješ na Nintendo, tak určitě doporučuji, zkontroluj si, že máš propojený svůj PlayStation, Xbox účet, popřípadně Nintendo účet se svým Epic Games účtem, že jsi poslal správný screenshot a hlavně, že jsi poslal správný nick, to je mega důležitý.
kdy bude ten 12-hodinový stream, mrkni na pozvánku, včera jsem vydal pozvánku, doporučuji ti, dej si odběr, dej si zvonec, ať víš i o každém videu vždycky včas, včera jsem vydával pozvánku, takže určitě doporučuji, pokud si pozvánku neviděl, mrkni na ní chlape, je to mega důležitý, aby když už se s tím dělám, když už vydávám ty pozvánky, dělám ty videa, tak abyste je viděli, takže rozhodně doporučuji, dej si odběr, dej si zvonec, abys tady byl vždycky s náma ready. Ahoj Štěpo, nazdar, nazdar, čau Toxiku, čau čau. Ahoj Maty, zdravím tě na streamu, díky, jsi dorazil. Varmi, jak to dneska jde? No jako jde to skvěle, doufám, že i tobě to jde skvěle a snad si tady u nás bude líbit. Čau Dané, nazdar, nazdar. Co je to Super Chat? Super Chat je vlastně forma donatu, kterou poskytuje přímo YouTube. Turbo Building je fakt zpátky, ano, Turbo Building je fakt zpátky. Ahoj Varmi, nazdar, nazdar, zdraví tě šéfe. Stavení je stejně jak předtím, ale jsou tam malý změny. Pokud si neviděl, tak doporučuju, mrkni. Mrkni když tak na začátek streamu, nebo potom na záznam, který bude na YouTube. A tam bys to všechno měl mít. Ahoj Varmi, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu šéfe. Čau Katy, čau čau. Psi štěkají, takže rodiče jdou do práce. Ne, ty už jsou dávno v práci, já nevím proč štěkají. Asi zase tady přelítla nějaká kočka a on když začne štěkat ten pes venku, tak tady ty vevnitř štěkají a ani neví na co štěkají, takže já je tam pak půjdu asi po téhle hře uklidnit, pokud se to neuklidní. Ono stačí, když jim řekneš fuj a oni přestanou, takže to já nevím proč štěkají, oni prostě takhle jednou za čas začnou štěkat a ani neví podle mě na co štěkají, to jenom že štěkne ten pes venku. Ahoj Varmi, nazdar Martexi, čau čau, ahoj Query, taky tě zdravím chlape. Jak se máš? Já se mám skvěle, doufám, že i ty se máš skvěle a snad se jí tady u nás bude líbit. Jak ti pošlu donate, když nemám skryl? Můžeš třeba přes PayPal, můžeš třeba přes Superchain, můžeš přes spoustu věcí. Můžeš třeba dokonce i poslat donate pomocí Steam účtu, pomocí Steam itemu, pomocí itemu do CSka a tak dále a tak dále. Já nemůžu hrát Fortnite, mě to háže error, tak si zkus pogooglit, jaký ten error ti to háže. A zkus si pogooglit, kde je to přesně ta chyba. Ahoj Henzenci, nazdar, nazdar. Jeden minus 40 tady u mě. Jako máte rasu psa, máme dva jezevčíky a jedno německý ovčáka. Už jsem to tady říkal spoustakrát na streamu šéfe. Tady u mě je týpek. Čau Varmi, nazdar dogu, čau čau. Jak to, že mi nejde Fortnite a Huawei P30 Lite, tak to netuším. Já nevím, na který telefony to funguje a na který telefony to nefunguje. To netuším, chlape. To se omlouvám, zas takhle v tom zběhlej úplně nejsem. Vy už jste všichni mrtví. Já jsem měl tu stavku. To dáš, pojď. Já dám náboje, no. U kombatu si. Musím si to přeházet. Čau Varmi, nazdar, nazdar. Zdraví tě na streamu šéfe. Alebo můžeš jít pro karty. A mě si to tam utěte, hoši, já jsem tam, to byl Stream Sniper Headred, já bych bude radši dal report. Ahoj Varmi, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky moc, že jsi dorazil a snad si tady u nás bude líbit. Doufám, že jsi nezapomněl hodit palec nahoru na tenhle ten stream, doufám, že jsi nezapomněl dát taky odběr a zvoneček a doufám, že jsi stream nezapomněl poslat kámošům, že si ho nezapomněl poslat kamarádkám a snad si tady u nás bude líbit. Díky, že jsi dorazil, chlape, a doufám, že si to tady u
nás pořádně užiješ. Dal jsem 90 bodů v cash cupech, tak to už je taky skoro na peníze, ne? To už je taky skoro, že si dal tolik počet bodů, aby si vyhrál nějaký peníze. Já si teda nejsem jistý, jak přesně to funguje, ale myslím si, že jo. Jinak kocourýrka, poslal si starý screenshot, vždycky si zkontroluj, že ten screenshot je z dnešního item shopu. Fakt si to vždycky nezapojte zkontrolovat, ať neposíláte právě starý screenshoty. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, že jsi dorazil a snad si tady u nás bude líbit, chlape. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, taky tě zdravím a díky moc, šéfe. Jinak nezapomínejte posílat e-maily a hlavně si zkontrolujte, že v tom e-mailu je všechno, co to má být, je to mega, ale mega důležitý. Já jdu tam trošku poklidnit ty pejsky a hned jsem zpátky. Tak jo, jsem back a jdeme na to. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě, šéfe. Varmy, jaký lidi na Moving Zony pozveš? No, budeme to vybírat stejně, jako když hrajeme skvody s fanouškama. Úplně stejně to budeme vybírat. Ono nejde koupit členství přes Spacey v kartu. Členství přes Spacey v kartu, myslím, nejde. Členství přes Spacey v kartu zatím nefunguje a já to neovlivním, to ovlivňuje YouTube. On to poskytuje YouTube, to členství, takže to já neovlivním. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, šéfe. Jak si s tebou můžu zahrát, napiš si vykřičík skvod do chatu a Nightbot ti všechno napíše, budu určitě rád, když si zahrajeme a budu určitě rád, když se ti tady u nás bude líbit. Díky moc, že jsi dorazil a snad se ti tady u nás bude líbit až do konce dnešního streamu. Varmy, dal jsem odběr i zvonec, jsi borec, díky moc. Moc si to ocením, jinak hoši, kdo jste ještě neudělal follow na Instagram, nezapojte ho tam hodit, protože na Instagramu vždycky, ale vždycky přidávám všechno jako první, takže kdo jste ještě neudělal follow na Instagram, tak ho tam rozhodně nezapojte plesknout, ať jste tam vždycky mezi prvníma. Jak myslíš, že dlouho ještě budeš hrát? Hele, uvidíme. Uvidíme podle lidí. Uvidíme podle lidí, když tady bude takováhle raketa lidí až do oběda, tak klidně můžeme hrát až do oběda, můžeme dát nějaký viny, můžeme dát nějaký kastopky, takže uvidíme, záleží to vždycky všechno na vás, důležitý je, abyste nezapomněli zkontrolovat, že máte palec nahoru, že jste stream poslali kámošům, že jste stream poslali kámoškám a hlavně, aby se vám tady u nás líbilo. Je to zpět a hraje se to docela dobře, mělo by se to hrát úplně stejně jako před updatem. Mělo by se to hrát úplně, ale úplně stejně jako před updatem, jediný co je změna, je v tom přebírání té zdi. Turbo Building je zpět, přesně tak, Turbo Building je zpět. Pokud bys to nevěděl, tak když tak doporučuji, mrkni se na můj Instagram, kam jsem vypisoval všechny věci a kam jsem vypisoval všechno, co je zpátky v tom Turbo Buildingu a co se zpátky vrátilo nebo nevrátilo, takže pokud tam nemáš follow na Instagramu, tak rozhodně doporučuji, dej si follow na Instagram, varmyop, odkaz máš dole v popisku a taky doporučuji, dej si odběr a zvoneček, ať jsi tady vždycky mezi prvníma, ať vidíš vždycky jako první item shop, ať vidíš vždycky jako první všechny změny ve Fortniteu a tak dále a tak dále. Jinak bylo by dobrý, kdybychom dneska se pokusili získat nějakých těch 38 800 odběratelů a zítra na 12-hodinovém streamu bychom zkusili hypnout těch 39 nebo možná i 40 000, uvidím jak budete chodit, uvidím kolik tam bude lidí, budeme hrát i jiný hry, takže uvidíme, nechám se překvapit, každopádně doufám, že všichni z vás, kteří jste tady dneska se mnou na streamu, tak zítra dorazíte na ten 12-hodinový livestream. Koliko her se může hrát za den? No většinou jedna, ale potom když dojdou lidi, tak už vybíráme další. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, chlape. Jak to jde? Ale u mě fakt pohodička. Jinak musíme dneska splnit ty challenge, který dneska končí za 7 hodin. Máte už je splněný všichni? Máte už spojený ty challenge, jak vždycky jsou jenom na omezený čas. Mně ještě chybí 3 challenge, takže musíme to nějak poplnit. Koupil jsem pánvi skin Sunbird za 12 V-Bucksů na tvůj support the creator, se šéf, díky moc. Ahoj Feji, nazdar Vojto, čau čau. Od kolika je ten 12-hodinový stream? Mrkni se na pozvánku. Mrkni se na pozvánku, je to poslední video na YouTube, pokud jsi ještě neviděl a určitě se mrkni, o to tam ty pozvánky dávám a když už jsem se s tím dělal, tak bych byl rád, kdybyste na to aspoň mrknuli a kdybyste aspoň trošku tomu nějakou tu pozornost věnovali. Thank you.
Laguje se to, pokud se to laguje, tak se to laguje u tebe, já mám 0% ztracených stýpků, takže pokud máš lagy, tak doporučuji zkusit snížit kvalitu streamu a tak dále a tak dále, takže pokud máš lagy, rozhodně doporučuji. Rozhodně doporučuji, pokud máš lagy, zkus si snížit kvalitu streamu. Já vždycky, když jsou lagy, tak ti to řeknu a řeknu ti, jak to je nebo jak to není. Takže teďkon lagy nejsou, teď je 0% ztracených stýpků. O, tady máš jedno míčko. Tady máš jedno míčko. Dej si ho. Ahoj Varmy, je fakt Turbo Building zpět? Ano, Turbo Building je zpět. A dobře on, tady má minus 30, má dobýho, hej. Pojď, jde ti po schodech. Je na jeden hit, a to je škoda. Nevadí, díky za hru, mějte se, čau. Dneska jsou nový week challenge, dneska by měly být, ne, zítra by měly být nový week challenge. Ahoj Varmy, o co se přišel? Přišel si o původky streamu, ale to není důležitý. Důležitý je, že máš odběr a zvoneček, že máš follow na Instagramu a že jsi dorazil a že jsi tady s náma. Není důležitý, o co jsi přišel. Vždycky bude záznam z každého streamu na YouTube, takže se vždycky můžeš mrknout ze záznamu, takže není vůbec důležitý, o co jsi přišel a vůbec nemusíš hrotit to, jestli jsi přišel o půl hodiny, o hodinu nebo o dvě hodiny streamu, protože stejně vždycky každý ten stream najdeš. Najdeš vždycky ze záznamu u mě na YouTube. Jinak panel bucket, nefunguje ti to chlape, buď si poslal špatný nick, anebo nemáš propojený svůj Epic Games účet se svým PlayStation účtem, takže si to když tak zkontroluj chlape, jestli to máš všechno správně. Je to fakt důležitý, aby si to zkontroloval a je fakt důležitý, abys to měl pošefený chlape. Jinak hoši, vy co posíláte ty screenshoty toho item shopu, zkontrolujte si, že ten item shop je fakt z dnešního dne, vždycky nový stream, nová šance si zahrát, ale samozřejmě musíte poslat i nový item shop a musí být ten screen z dnešního dne, takže to si zkontrolujte a když už budete v lobby, tak nezapomeňte dát co nejrychleji ready, ať to zbytečně nezdržujeme, dávej ready chlape, ať si zahraje co nejvíc lidí a ať je šance, že si zahrajou i kamarádi, kterým už jste určitě tady ten stream sdíleli. Za 7 hodin jsou nový week challenge, jo, week challenge jo, ale já myslel tady ten limited time challenge. Ty zatím teďkon musíme nějak poplnit, musíme teďko dát pressure plant nebo happy a musíme udělat ty čestky. Ty čestky pak musíme udělat asi tak, že se rozdělíme a nějaké uděláme. Co mám dělat, když tam mám no one, tak si rozklikni třeba tady ten skin, který je dneska v item shopu a zkontroluj si, že tady dole máš napsáno dispersion help support VarmyOP a pošli screenshot tady toho. Nebo nejlepší je poslat vždycky novýho emotu, který je v item shopu, nebo novýho skinu, který je v item shopu, abych poznal, že to je fakt z dnešního dne. O co se přišel? Přišel si o původky streamu, ale se vrátě si dorazil. Záznam bude určitě na YouTube. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě chlapáku. Kdy budeš točit tu mafii, jak jsi sliboval? No snad co nejdřív, teď konec streamu dvakrát denně a vy ještě nechodíte do školy, tak samozřejmě na to moc času není, ale nám vysoká začíná až asi 20. září, takže do toho 20. září si určitě přetočím spoustu dílů a budu to vydávat nějak tak postupně. Včera jsem dal 6 duovinů, nekecám, jo, tak to já ti klidně věřím, to jako nemusíš tohle kecat. Ahoj Štěpo, nazdar, budou na 12-hodinovém streamu i jiný hry, všechno jsem říkal v pozvánce, pokud jsi neviděl, rozhodně se na ní mrkni a hlavně si právě zkontroluj, že máš odběr a zvoneček a vždycky, když vydám nový video, nebo když vydám nový stream, tak bys tady měl být mezi prvníma, takže určitě doporučuju, zkontroluj si hlavně, že máš odběr a zvoneček, je to mega důležitý. Ahoj Varmy, nazdar Lukino, čau. Ty se máš s těmi prázdninami, no já jsem zase neměl prázdniny celou dobu, co jste měli prázdniny vy, protože jsem neudělal státnice a musel jsem se učit, musel jsem dělat práci do školy a tak dále. Vyhráli jste včera, vyhráli jsme včera. Naštěstí jo. Ahoj Varmy, nazdar Dendo, čau, proč se to laguje, je to u tebe, pokud se ti to laguje, mělo by to být u tebe, my máme 0% ztracených stýpků, takže pokud máš lagy, tak doporučuji zkusit nastavit nižší kvalitu streamu, podívej se, jestli ti něco neběží v pozadí, jestli něco nestahuješ, nebo něco takového. Když jsem hrál s tebou, můžu hrát i Moving Zony, uvidíme kolik bude lidí, uvidíme jaký bude o Moving Zony zájem, takže těžko říct chlape. Těžko říct, ale pravděpodobně nějaký moving zóny dáme.
co znamená turbo building. Pokud nevíš vůbec, co znamená turbo building, tak doporučuji pust si začátek dnešního streamu nebo včerejší stream, aby si byl aspoň trošku v obraze. Ahoj naše rodina, nazdar, nazdar. Ty lagy jsou aj u mě, ale tak to musí být u vás, Zoši. Musí to být u vás, já mám 0% ztracených stípků a žádný lagy nejsou, takže pořešte si to a to já bohužel neovlivním. Chyba je na vaše přijímači, jak se říká. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Turbo Building je zpět, přesně tak, je to v názvu streamu, takže samozřejmě, že je Turbo Building zpět. Nice one. Mám pro tebe miničko, Varme. Proč se mi nesplnilo to Land at Pressure Plant or Happy? Proč se mi to nezapočítalo? Mám čak splashe, pojďte ke mně. Tady je týpek vevnitř. Ano, skoro nic. Je low, je low. Mám ho. Včera jsem vyhrál solo squady, dobře ty. Gratulace, obrovská chlape. Pojď mám ty čak splashe. Ještě tady musí být někde. Tady někdo u mě. Jo jo. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Pojď, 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 dostal minus shieldy, nice, výborně. Ještě dozad, ještě dozad. Ještě tady, postav to, postav tady, nice. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar. Ty jsi nedohodil do happy, tak proto, ok, ok. Ještě tady byl další, jo. Já jsem vyhrál solo cash cupy, jako hru si tam vyhrál v cash cupech, dobře ty, dobře ty. Potřebuji udělat taky tu challenge, s těma čestkama, jak je musíme otevřít v různých lokacích. Ahoj Luko, nazdar, nazdar, zdraví tě chlapáku. Ještě tady někdo střílel po nás, Zoši. A nevím odkud. Někdo z NK na těch barašky. Jo, tady je, tady je, tady je, tady je. Už mám bača z plaša. Mám ho. Tak mě varme. Nice, má boltku. Ale tady jsou bandáže, Hoši, pojďte si je vzít. Uká, co tady máme, jo, vemu kombatku. Ahoj Varmy, nazdaríčko, Lukáš Majtán dal odběr, děkuji moc Luky, nezapojit si vedle odběru, zapnu zvoneček pro oznámení a děkuji moc za obrovskou podporu, moc si to cením, jsem rád, že si tady u nás líbí natolik, že jsi dal odběr a zvoneček a snad tady budeš s náma až do konce dnešního streamu, díky moc, že jsi dorazil chlape. Víš, že Slavě vyhrála, koukal jsem tak do 75. minuty, pak jsem u toho usnul. Byl jsem docela unavený po včerejším zápase, takže pak jsem u toho usnul, ale chvilku jsem koukal. Posprejuj ten automat, jo, teď už to nepůjde. Teď už to nepůjde, to jste měli připomenout chvilku dřív. Teď je novinka ten replay zdí 50 na 50, přesně tak. Já jsem to dával na svůj Instagram, pokud jste neviděli, měl by tam být post, takže můžete se určitě mrknout. Ahoj Mariane, nazdar, nazdar. Ten turbo building je vážně naspět, ano přesně tak, turbo building je vážně naspět. Dával jsem to i na svůj Instagram, fakt všem doporučuju, kdo nemáte follow na Instagramu, pořádně si tam ten follow zkontrolujte si, že máte odběr a zvoneček, ať jste tady vždycky mezi prvníma, ať se všechno vždycky dozvíte jako první. Je to přesně tak, jak jsem to dával na Instagram a přesně tak by to mělo být. Takže určitě doporučuju, kdo tam nemáte ten follow, nezapojte si ho tam dát. Je to mega důležitý. A mám čak splashe, mám čak splashe. Pojďte, pojďte sem Hoši, pojďte tam nahoru. Tam je oheň a pak si hodíme ty čak splashe. Ahoj Varmy, nazdar Peťo, čau čau. Tamhle týpek jo, tamhle týpek. Počítá se tohle jako jiná lokace? Nice.
Ještě potřebuji v jedné lokaci. Tady, jo, tady Chuck Jack. Já se dám. Počkej, ještě neházej ty Chuck Splashy, jo, až přijdou všichni. Jo. Mám 4 Chuck Splashy. Ahoj Varmy, nazdar Arifte, čau čau. Turbo Building je fakt zpět, ano, fakt je zpět, nedělal si z vás srandu a celý začátek streamu rozhodně sranda nebyl, takže ano, Turbo Building je tak fakt zpět. Pojďte si je a pojďte tady na ty týpky. Tamhle, tady. Jeden minus 116. Další minus 22 do shodu. Pojďte, pojďte, ty jsou naši. Bacha, jeden má sniperku. Jo, pojď. Jeden je wow. Další dostal 116. Mám jednoho. No. Pojďte, pojďte, tady ten je low. Nebo aspoň byl low, nice. Výborně, Joši. Výborně, výborně, dám si tady míničko nějaký. Já si vemu tu hevinu, jo, já si vemu tu hevinu. Vyhodím vám zlatou boltku za hevinu. Tady máte zlatou boltku, vemte si ji. A pojďte, musíme ještě někde v jedné lokaci potřebu otevřít čestu, aby měl splněnou další challenge. Ahoj Varmy, teď se přišel, tak přeju dobrý ráno, doufám, že máš něco, doufám, že máš něco dobrýho ke streamu, doufám, že máš něco dobrýho k jídlu a doufám, že máš výbornou snídani. Hele, bobrlestý, to já netuším, já streamuju skoro pořád, takže to já nevím, chlape, je to na tobě, koho si vybereš. Ahoj Tome, nazdar, nazdar, čau kokonute, zdravím tě na streamu. Ten Turbo Building je zase na 0,05, přesně tak, na 0,05 je zase. Ahoj filmisto, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Marmi, dal se tam palec nahoru, seš borec, díky moc. Potřebuji tady otevřít ještě jednu čestku a budu mít splněnou další challenge. Tady bývá česta? Není. Jsou tady týpci, jo? Někde jsem tady slyšel kroky. Jo, tady je u mě. Aha, on neměl asi zbraň. Jo, tak měl? Tak já nevím. Aha, tak by už tady zabili. Má 20 HP, pojďte, ani nedodělá. Pojďte. Pojďte, pojďte. Nice, hezky. Díky, Joši. Ahoj Varmy, teď se přišel s drohlíkem a s paštíkou, tak přeju dobrou chuť a doufám, že ti to je tvoje snídaně. Doufám, že ti tvoje snídaně bude pořádně chutnat. On měl Chuck Splashy, takže jestli mi někdo hodíte ty bandáže, tak já si pak dám ještě oheň tady a pak můžeme hodit ty Chuck Splashy. Matice, Maty poslal 10 korun přes super chat, děkuju moc Maty, děkuju moc za obrovskou podporu, moc si to ocením a pojďte tam dát pro Matyho nějaký pořádný hype do chatu, díky moc Maty. Doufám, že nebudeš litovat toho, že jsi se rozhodl mě podpořit a snad si tady u nás bude líbit, pojďte mu tam dát nějaký pořádný hypec do chatu, děkuju moc chlape. Pojďte ke mně, hoši, pojďte ke mně. Já hodím ty Chuck Splashy. Ještě jednou zdravím, zdravím vás tady všechny a díky, že jste dorazili. Jak potřeba tady najít nějakou zapomenutou čestku? To tady asi nenajdu, co? Co tady, tady taky bývá čestka, asi nic. Aspoň jednu zapomenutou, ještě v tom traku taky bývá. Kdo píše tu do chatu nejvíc 10 prvních míst, hele, říkal se to tady nedávno na streamu. Pokud si tady nebyl, tak záznam z toho streamu by měl být na YouTube. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, že jsi dorazil šéfe a užívej, užívej. Dostal jsem nový telefon, tak snad ti bude telefon dlouho sloužit a snad bude telefon tak skvělý, jak si určitě ty představuješ. Čau Varmy, nazdar, nazdar. Dobrý ráno přeju. O co jsem přišel? Přišel si o 42 minut streamu. Ale to není důležitý, důležitý je, že jsi přišel a důležitý je, že jsi tady s náma. Jo, můžeme to launchpadnout, já ho tady postavím launchpad. Snad Soltis byla nějaká čestka, ale tam asi taky ne. Tady ho má nahoře.
Aspoň lama. Varmi, rád bych na streamu zůstal, ale musím na příměstský tábor. Hele, úplně v pohodě, užij si tábor a záznam ze streamu bude na YouTube, takže můžeš se mrknout ze záznamu. Varmi, já jsem hrál arény, já jsem si pro lamu, byli tam další dva týpci, zabiju je, zapomenu, že tam byla ta lama a najdu další. Nice. Tak to bylo docela štěstí, no, horší by bylo, kdyby zabavili oni tebe. Teď jsem ti dal odběr, jsi šéf, díky moc. Nezapomeň taky zkontrolovat, že máš follow na Instagramu a snad si tady u nás bude líbit, chlape. A toho Ritopeda odmutnout. A on to neměl na tlačítko a ještě tam měl ozvěnu, takže bohužel, no. Budeš streamovat v 19.00, těžko říct, chlape. Těžko říct, těžko říct. A tady jsou typci, tady jsou typci. Okay. Ahoj Varmi, jsem na dovolenky, tak užívej dovolenku, chlape. Oni ten turbo building smazali omylem, ne omylem určitě ne, ale poslechli komunitu a vrátili to zpátky, což si cením a jsem rád, že na tu komunitu dali. To si jako fakt cením. Že máš paštu tolk, že zmáčkneš a můžeš mluvit. Pojďte, pojďte hoši, už se soustředíte na ten fight. Macha mají robota, jo? Robot je pušuje. No a chtělo by to ty bugy bomby, co tam byly. Fokusujte toho robota fokusujte. Pojďte, pojďte toho robota. A jeden dostal minus 20. A karate grátomen, no. Robot je down, robot je down, nice. Jsem tam na běh, kdyby tam mě už někdo tu trapu dal, tak je asi po mně. Jeden minus 90. Mor mi, jaký jeden dostal hity. Či to jsou spraďoši? Či to jsou spraďoši? Tady někde s tím miniganem. Ten s tím miniganem má celkem low? Je down. Takže dávám si minička. Další je down? Paka tady u mě, jo, bude jeden. Byla dobrá trapa pro toho týpka. Ještě je tady jeden u mě, jo, někde. Jo. Ahoj Varmi, nazdar, zdraví tě na streamu, díky, jsi dorazil a užívej stream, chlape. Mám pro tebe biga. Tady máš biga, se ti vyhodil. Tady máš. Já jsem to chtěl editovat. To tady u mě. Minus 8 jde, minus 82 dostal. Kamo, on máš levě dostal za mám ho. Pěkně velmi. Nice, to už je super, ty, jak ten turbo building zase funguje. Jsme 2v1 teďkon. Ahoj Varmi, můžeme si zahrát, každý, kdo dorazí na stream, si může zahrát, vždycky doporučuju, zkontroluj si odběr a zvoneček, ať jsi tady mezi prvníma, a abys tady byl mezi prvníma, tak je i dobrý si dát follow na Instagram a určitě se na to budu těšit, jako vždycky. Tady je když tak velký, jo? Jo, pojď za mnou. Já mám tři velký. Jo, ale tady máš kapery. Okej. Vedím ti velký. Dík. Poslední týpek je proti nám. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Díky, jsi dorazil a užívej stream, chlape. Hej, jestli to bude nějaký loupak, tak zkusíme noobscope. No, to nevím, jestli to bude loupak. A nestíhnu to. Tyjo, to je škoda. Já jsem myslel, že už stíhnu zvednout. Ale tady by měl být drop někde, tady je trapa. No, ten drop asi přistál nahoře. Nebo ne? Ona bude ještě letí. Ne, tady letí ten drop. Ahoj Varmi, já jsem se teďkom probudil, můžu si tě přidat.
napiš si vykřičík skvůr do chatu a najdbo ti všechno napíše, chlape. Jinak tě tady zdravím a děkuju moc, že jsi dorazil. Pokud by tady náhodou byl někdo, kdo ještě nehodil palec nahoru, tak tam nezapomeňte hodit, moc mi ti pomůžete. No je jenom jeden, no. On se to tady všichni vyfajtili v tomhle build fightu. Máš tam když tak slurpa, jestli máš místo, jako můžeš jít. Rino říká, že možná půjde pro robota, já, ale ten slurp nevezmu, mám bych. To nevadí, 2v1 toho robota uspamujem. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu, díky, že jsi dorazil a uživej stream, chlapáku. Čau Pepčo, taky tě zdravím, šéfe. Varmy, dal jsem tam palec nahoru, se šéf, nezapomeň si taky zkontrolovat, že máš odběr a zvoneček, protože občas se YouTube bugne a občas nějakým záhadným způsobem smaže ten odběr i zvoneček, takže nezapomeň si to hlavně zkontrolovat. Nemá někde kempit, podle mě. Já rozničím ty roboty. Jo, toho druhého už nestíhá. To je v pohodě. Čau Filo, nazdar, nazdar. Jistota, jistota. To kde může být tady týpek v takovýhle velký zóně? Můžu ti to poslat na Instagram, posílejte to na e-mail, posílejte to na tu e-mailovou adresu. Jak se zajímáš o to, že hoří plíce planety, tak ono nehoří jenom amazonský prales, ale hoří v Rusku les a ani s jedním tím ohněm se toho moc nedělá, takže je to smutný, no, že vlastně to, co nás drží naživu, co nám vyrábí kyslík, takže že se o to nestaráme, no, bohužel. Ten, kdo střílel po tobě? Ne, to jsem já střílel do budky. Okej. Okay. Rino říká, že možná bude v těch budkách, jako. No já jsem tady jednu prošel už. Ač je to níž hevisný povrstný. Jo, on tady nebude v těch budkách. Ten bude někde tady zakempený. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Varmy, Turbo Building je zpět, yes, Turbo Building je zpět. Když tak doporučuji, pust si potom záznam ze streamu, na začátku streamu jsem o tom mluvil, takže určitě doporučuji, chlape. To kde může být? Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Kdyby jsi ho viděl, tak říkej. Nemůže být na straně nebo v těch stavbách. No nebo tady třeba pod tím mostem může být. No ježíš, to by už po mně střílel možná. No tak nic, tady taky není. Ahoj Varmy, nazdar hlavasy, čau čau. No jediný, kde může být, tak je na stromě, no, podle mě. Ty kraso, kde může být? Ahoj Varmy, podívej se na Skybase. Hej, kámo. Hej, není na tom metr... náhodou na nějakým tom stomu tam na metr. No, taky tam může být, no, ale nevím, no, nevypadá to. Ne, tady běží, tady běží, tady běží. Hej, kámo, ne, no, tady je, tady je, tady je. Noscope dáme. Bacha. Já jsem mu dal noscope, ale jenom za 157. Nevadí, GG, díky za hru, mějte se, čau čau. Ty krásu, takže hned asi druhá nebo třetí hra a hned takovýhle pěkný win s 9 kilama. Děkuju moc všem, který jste dneska dorazili, je vás tady přes 400 na YouTube a dalších 57 na Twitchi. Jste fakt šéfové, pokud je tady někdo, kdo ještě nehodil palec nahoru na tenhle ten stream, tak nezapomeňte, že čím víc palců nahoru na streamu je, tím více stream doporučuje novým a novým lidem, takže určitě budu rád, když tam ten odběr a zvoneček dáte a když tam hodíte i ten palec nahoru, abyste vždycky tady byli mezi prvníma, takže díky moc všem, že jste dorazili a jsem rád, že tolik lidí vidělo tady ten první dnešní vin na dnešním streamu. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, čau Kajo, zdravím tě na streamu, ukaž prosím tě item shop vypadá takhle, doporučuji, až dneska zapneš Fortnite, nezapojď zkontrolovat, že v item shopu v kolonce support the creator, máš napsáno Varmy OP, všechno malým, dej si acep, moc mi ti pomůžeš a samozřejmě, čím víc lidí se rozhodne mě podpořit, tím víc budu moc streamovat, tím víc budu moc pro vás dělat soutěží, giveaway a tak dále, jinak zítra bude 12-hodinový stream, nebudeme tam hrát jenom Fortnite, budeme tam hrát i jiné hry, takže určitě doporučuji, dejte si odběr, dejte si zvoneček a mrkněte na tu pozvánku, ať jste tady zítra ready se mnou i na ten 12-hodinový stream.
Ahoj Varmy, nazdar Vesto, čau čau, zdraví tě na streamu. Máš 300 vinů, už mám 301 vinů. Varmy, budou moving zóny, první dáme určitě customky, pak dáme třeba nějaký moving zóny, uvidíme jak se nám to bude hodit, jak vás to bude bavit, uvidíme kolik vás tady bude, každopádně jsem zvědavej, jestli vás to bude bavit i tak dlouho, že bychom mohli třeba streamovat do oběda, po obědě bych si dal třeba nějakou pauzičku, nebo bychom dali stream z nějaký jiný hry, každopádně uvidíme, jako dneska mám dost času, doufám, že dost času máte i vy a doufám, že budete sledovat, doufám, že jste si dali něco dobrýho ke streamu, dali jste si něco dobrýho ke snídaní, jako taková klasika na každým ze streamů a snad se vám tady u nás bude líbit, díky, jste dorazili. Doufám, že na 12-hodinovém streamu neomdlíš, nebo spíš tvůj počítač. No já si myslím, že spíš omdlí můj počítač. Jinak dneska jsem si byl, nebo chtěl jsem si jít nakoupit na 12-hodinový stream nějaký takový rychlý jídlo. Něco jsem si už navařil na oběd, abych si to tady mohl dát u počítače. A taky jsem si chtěl nakoupit nějakou zeleninu, nějaký ovoce, něco sladkého, abych měl energii, nějaký čaj a podobně. Ale dojel jsem dneska před 7 hodinou k jednomu nejmenovanému hypermarketu nebo supermarketu, nebo já moc nevím, jak se to rozlišuje. No a když jsem tam přijel v 7 hodin, tak normálně v 7 hodin tam byla tak neskutečná fronta, že jsem to autem otočil a zase jsem jel domů a jel jsem zapnout stream, protože prostě to je něco neskutečného. Já nechápu, že ty lidi nemají co na práci a od 6:30 stojí před supermarketem na to, aby koupili zlevněný mlíko nebo zlevněný rum nebo něco takového. To já prostě nechápu. Vemte si, že kdyby šli na těch půl hodiny nebo na 3/4 hodiny, co tam stojí před těma supermarketama do práce, tak si vydělají daleko víc peněz, než že tam budou takhle stát, takže tohle já si nikdy nepochopím. Musím si tam zajet dneska až po streamu někdy odpoledne, tak si tam musím zajet a nakoupit si něco na ten zítřejší 12-hodinový stream. Znáš Creative Destruction? Creative Destruction dám. Kdy je 12-hodinovka? Pokud si neviděl, tak mrkni na pozvánku a doporučuji zkontroluj si odběr a zvoneček, protože jestli ti nepřišel zvoneček ze včerejší pozvánkou, tak určitě doporučuji si to zkontrolovat, je to dost divný, protože včera jsem vydával pozvánku na ten 12-hodinový stream, takže pokud si neviděl, určitě doporučuji mrknout. Kdyby nám stromy dávaly Wi-Fi, tak bychom jsme je neničili, naopak bychom je vsázali jako šílení. Ale já si myslím, že to je budoucnost, něco takového, takže třeba jednou to bude normální, že u každého stromu bude Wi-Fi, třeba jo, těžko říct, chlape. Slavím stream číslo 10 po sobě, se šéf, díky moc. Já bych chtěl ten horší turbo building, hodně jsem si na to zvyknul, tak to bylo jenom jeden nebo dva dny, to zase nebylo, že by to bylo nějak extrémně dlouho. To si myslím, že zas tak jako by si na to nemohl zvyknout za tu dobu. Nebo jako možná jo, záleží jak často si hrál, záleží jak hodně si trénoval, ale myslím si, že zas tak jako by dlouho to nebylo, aby si na to nějak extrémně zvyk. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Mně zvoní zvoneček jenom u streamu, ne, mělo by to zvonit všude vlastně. I u streamu, i u videí, všude by měl zvonit ten zvoneček. Když už prostě máš ten odběr a zvoneček, tak by ti to mělo vždycky zazvonit. Včera jsme hráli zápas a vyhráli jsme 11-1, ty kráso. Dobře vy. Bude na 12-hodinovém streamu Creative Destruction? Ne, budeme hrát jenom ty hry, které mám stažený a ty hry, které jsem streamoval, ty hry, co jsem říkal v tom videu, takže bude nějaký Eurotrack, bude nějaký CSko, bude určitě nejvíc Fortniteu, Fortnite si třeba na tom streamu z těch 12 hodin dáme 6-7 hodin, pak dáme nějaký CSka, Eurotracky, můžeme dát nějaký LOLko, nějaký Roblox, uvidíme, budete vyhlasovat o tom, co budeme hrát, začneme určitě Fortniteem a budeme to postupně nějak tak měnit, takže budete vyhlasovat o tom, co budeme hrát a budete vyhlasovat o tom, co vy chcete, aby na tom streamu bylo. Ahoj Silene, nazdar Honzo, čau čau. To není do challenge? Ne, to musím vlastně v junkyardu posprejovat. Hrál jsem za dospělý turnaj a byli jsme druhý, dobře vy. Já vždycky říkám, že nejdůležitější, aby se nikomu nic nestalo, protože stejně většina z nás nemá žádný velký ambice, dělá to pro žízeň, takže já vždycky říkám, že nejdůležitější, aby se nikomu nic nestalo. Když se nikomu nic nestane, tak potom je to dobrý fotbalový utkání. Hlavně, aby padaly góly a hlavně, aby si to ty lidi užili, protože od toho ten fotbal a ty jiný sporty děláme.
Jak to, že když někdo střelí do stromu, tak se mu změní barva a mně se to nemění? Tak to těžko říct. Třeba je to někde v nastavení, těžko říct, chlape. To asi takhle ti úplně neřeknu, to fakt nevím. Ale tady jsou miníčka, stakněte někdo, prosím. Stakněte někdo ty miníčka. Ahoj Varmy, nazdar Ado, čau čau. Turbo Building je zpět, ano, Turbo Building je zpět, když tak taky doporučuju. Zkontroluj si, že máš odběra zvoneček, ať dorazí vždycky na každý stream včas. A pojďte pak do Lazy Lagoon. Ať dorazíš vždycky na každý stream včas a ať jsi tady vždycky s náma ready, protože tady ty novinky vždycky říkám na začátku streamu, takže si to určitě zkontroluj, šéfe. Včera jsem si koupil nejdražší věc z tvého item shopu. Jako jestli jsi koupil nejdražší věc na můj Support the Creator v item shopu, tak si to mega vážím a jsem rád, že mi tam máš napsanýho a moc ti za to děkuju, díky moc, šéfe. Ahoj žabáku, nazdar, nazdar. Tady je když tak ještě slurp. Potřebuji nějakou čestku. Já už chci udělat tu challenge s těma čestkama, abych už to měl hotový. Aby už jsme se s tím potom nemuseli zaobírat a aby jsme zbytečně neprošvihli nějaký týry zadarmo. Dal jsem 125 bodů v cash cupu, ale nevím kolik bylo na peníze, ale 125 bodů myslím minule už na peníze stačilo. Takže nevím jestli je to pravda, nevím jestli nekecáš. Každopádně jestli si dal 125 bodů, tak si pravděpodobně vyhrál i nějaký svoje první e-sport money. Ahoj Jirko, čau čau. Jsem tady nový, líbí se mi a dávám sub, díky moc. Moc si to ocením, děkuju moc za obrovskou podporu a jsem rád, že se jí tady líbí natolik, že jsi ten odběr a zvoneček dal. Streamy jsou každý den, tak snad si jí to vyplatí a snad budeš každý den chodit. My se zdravíme, čau chlapáku, fakt to je hezký. Jaký máš týr? Jsem něco kolem 50, myslím. Tady jsou když tak další chat splashe. Něco kolem 50. týru jsem teďkon. Jako vím, že to není úplně nějaký velký týr, ale zase to není úplně nejhorší. Včera jsem byl na cash cupu 21. a 20. byly peníze, jo, tak to bývá, no, že do 20. místa bývají peníze. Každopádně, i kdybych byl do první tisícovky v Evropě, tak i tak si myslím, že by to pro mě bylo fakt dobrý. Jinak, kde je vůbec ta fontána? Kde je vůbec ta fontána, co má posprejovat? Není tady taky náhodou v Lazy Lagoon? Není náhodou taky tady v Lazy Lagoon ta fontána? Co je to Support the Creator? Support the Creator je vlastně taková forma, jak mě podpořit úplně, ale úplně zdarma. Stačí si zadat do item shopu, tam dole máš kolonku Support the Creator, kód VARMYOP a je to vlastně taková zdarma podpora pro mě, pokud třeba se nemůžeš stát členem, nebo nechceš posílat donaty, nebo něco takového, tak můžeš zvážit tady tu formu tý zdarma podpory. A já jsem je tak jdu, ty Jack Splashe. Tady by měl být. Tady by měl být. Pokud máte místo, můžete je vzít. Já mám, ale ještě mám místo na brokolici. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Byla v Begamolu, ale tady je taky fotána, ne? Tady by to taky mělo fungovat. Jo, jest, tady to taky funguje. Tady to taky funguje, přece tam nemůžou být challenge, která nefunguje. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu chlapáku a taky díky moc, že jsi dorazil. Snad se jí tady bude líbit, jinak co máte vůbec dneska dobrýho ke snídaní? Co máte dneska dobrýho ke snídaní? Je tady neskutečný počet lidí a určitě se tady sejde spousta skvělých a dobrých snídaní. Takže napište mi, co jste měli dneska dobrýho. Líbí se ti Season X Battle Pass? Docela jo, mně se líbí ta nostalgie. Varmy, já jsem neměl ještě nic, jak jako nic? Tyjo, běžte si něco dát, běžte si dát něco ke streamu, běžte si udělat nějakou výbornou snídaní prázdninovou a pojďte si to tady stávat pořádně užít, musíte si dát něco dobrýho. Dáme nějaký solo customky, určitě dáme i nějaký solo customky. Nedokážu ti slíbit, kolik jich bude, jestli bude jedna, dvě, tři, jestli dáme dřív moving zóny nebo customky, ale určitě zase nějaký budou. Medové kroužky s mlékem, borůvky, volský oko se slaninou, rohlík, vajíčka a párky, ty krása, tak to zdělá taky dobrou žranici. Kdo si dá nutelu ke snídaní, tak taky přeju dobrou chuť, šéfe. Tady je Big u mě. Já jsem tam taky označil, že jsem to bylo, ale
tebe nebere. A chce to, aby jsme měli třeba jedny miníčky, jedny Vigi a jedny Chuck Splashy. Já mám Chuck Splashy. Já mám miníčka. Okej, okej. Tak to je pohoda, to nám stačí. Jestli budeme mít 6 miníček, 6 Chuck Splashů, tak to úplně bohatě stačí. Ahoj Xilame, nazdar, nazdar. Mně se včera narodila sestra, tak to bude ryb, no tak se moc neopij, chlape. A hlavně přeju hodně zdraví, hodně štěstí, sestřít se do života a vyříct rodičům, že jim moc gratuluju. A snad jako velký brácha se budeš o ségru starat, budeš ji ochraňovat a snad se budeš o ní starat, jako kdyby to byla tvoje vlastní dcera. Ode mě taky máš tady nějaké. On byl update, že přidali Turbo Building, doporučuji, pokud si neviděl, tak mrkni na Instagram VarmioP a tam jsem dával úplně všechny ty informace, které se týkaly tady toho updateu, takže určitě doporučuji, pokud kdokoliv z vás neviděl, tak doporučuji, mrkněte na ten Instagram, anebo potom na začátek ze streamu, tam se to všechno přidávalo, takže určitě doporučuji. To tady není žádná česta, já potřebuji tady najít ještě jednu čestu a mám hotovou challenge. Nice, je tady, nice. Paráda. Máme splněnou další challenge, Joshi. Mám otázku, až získám support the creator, tak kam mám napsat ověřovací kód. Hlavně doporučuju zařít si živnost a pořiď si dičo, protože to stejně budeš potřebovat, aby ti vlastně chodily platby a potřebuješ daňový identifikační číslo z tvýho úřadu finanční správy nebo finančního úřadu, aby si mohl odvádět z toho daně a tak dále a tak dále. Takže to si zařiď předtím, než si budeš zařizovat support the creator. Ježiši, co jsem netrefil. Jeden jo. Jeden minus shody a jeden mega low. Knock. Pozoruju, kde má heavy snipu. Minus shody, kámo, ten je hrozně low. Mám ho. Jednomu jsem ještě dával. Tady u mě dva. Jo. Mě týp. Bacha na ty trapy. Jsem hlup, potom. Minus jeden. Mám dva nok. Nice, výborný. Bacha ještě další, jo, ještě další podá snipy. Tady je dole. Běží ti. Mám minus shody, mám ho. Jdeme. Mám když tak miníčko jedno jenom. Ještě někdo snipil. Já mám ty Chuck Splashy. Nice, tak ty si dáme, já hodím to miníčko a pak si dáme. Já mám campfire. Tak pojď. Hoď tady do ty 1x1. Dej si to miníčko. Minčo, dej si to miníčko, než hodíme ty Chuck Splashy. Okay. Nice, můžete házet ty Chuck Splashy. Ne, ještě počkej, než tě vyjujete ten oheň. Oni vrátili Turbo Building, yes, Turbo Building je zpátky. Nejenom Epic Games je zase nejlepší a poslouchá komunitu, to je super marketing, jo, tak to je klasika. Oni ví, jak v tom chodit asi, tak házej. Nice, to už si nemusela zadat ty 3 HPčka tvoje. Ale nevadí. Jdeme. Varme, jdu se najíst, tak ahoj, tak přeju dobrou chuť, snad máš něco mega dobrýho. Kdy bude 12-hodinový stream, doporučuji, dej si odběr, dej si zvoneček na YouTube, ať seš právě vždycky v obraze, protože na YouTube už je pozvánka na 12-hodinový stream, tak pokud si neviděl, budu rád, když se na ní mrkneš, chlape. Ahoj, už jsme zpět z Německa, tak tě zdravím zase na streamu a snad si to v Německu pořádě užil. Ahoj Ráďo, nazdar. Ne, dobrý, já mám. Hlavně na farmě teď máte jaký matro.
Já mám ale dva starší sourozence a tohle je můj první mladší, no to nevadí, když je to tvůj první mladší sourozenec, tak se o něj můžeš starat jako vlastní. Tak jdeme, pojďte na party, pojďte. Jo. Mám ho. Marka, celý squad. Marka, na ty jack grifty. Mám ho. Další dostal minus 38. Mám ho, jsou mrtví všichni. Zvedám. Běž už, chápe, co máš malo HPček, běž už. Další gipsy. Já si dám ten launchpad. Pošli mi launchpadu, já mám. Já se taky launchpadnu. Oši, to jsi měl běžet, ty modrej. To jsi měl běžet. Dobře on. Nevadí, díky za hru, Oši, mějte se, čau. Škoda, ale dobrá hra, dobrých 7 killů. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, díky moc, že jsi se dorazil a že jsi tam dneska udělal čas. Doufám, že máš taky nějakou dobrou snídaní, doufám, že máš nějakou dobrou sváču ke streamu. Snad si taky nezapomněl určitě hodit odběr a zvoneček a snad si tady u nás bude líbit. Jinak, kdo jste se ptal na ten Battle Pass tier, tak jsem teďko 59. Varmy, dáme kastovky, určitě nějaký kastovky dáme, ale ještě nestreamujeme skoro snad ani hodinu, takže ještě je dost času. Pokud si chceš zahrát stava skvody, tak si napiš vykřičík skvod do chatu, Nightbot ti napíše všechno, co máš udělat a je obrovská šance, že si zahraješ se mnou a je obrovská šance, že tady budeš vždycky se mnou ready, pokud si dáš odběr a zvoneček, takže doporučuji, zkontroluj si odběr a zvoneček, zkontroluj si taky samozřejmě follow na Instagramu a nezapomeň taky určitě zkontrolovat, že máš palec nahoru na tomhle streamu, moc mi ti podpoříš a samozřejmě čím víc palců bude na streamu, tím víc se stream doporučuje novým a novým lidem, takže rozhodně, kdo jste ještě neudělal palec nahoru, nezapojte ho tam pleskrout, pro mě je to, teda pro vás je to jenom jeden klik, ale pro mě je to obrovská podpora, takže si to rozhodně nezapojte zkontrolovat. Ahoj Varmy, nazdar, jsem 49, já jsem se přeřekl, Oši. Já jsem se přeřekl, ale vy jste to viděli, já jsem rád, že jste tak pozorní, že jste mě hned na to upozornili. To se může stát, že se přeřeknu, já toho na tom streamu nakecám tolik, že třeba zrovna na tom zítřejším 12-hodinovým streamu bude těch přeřeků fakt určitě spoustu, takže to se vůbec nemusíte bát, že bych všechno řekl dokonale, to samozřejmě nikdo dokonalý není. Už je zpět Turbo Building, jo, Turbo Building už je zpět. Marmi, pamatuješ si mě, dával jsem ti donate. Děkuju moc Adamče za obrovskou podporu. Děkuju moc za to, že jsi se rozhodlo mě podpořit tak, že jsi si dal určitě odběr a zvoneček a že sem chodíš takhle pravidelně, podporuješ mě pravidelně, moc si to ocením a pojďte tam dát pro chlapáka nějaký pořádný hypec do chatu, protože ten klub si to rozhodně zaslouží a snad se mu tady u nás i bude líbit. Díky moc, že jsi dorazil a pojďte mu tam dát nějaký pořádný hype do chatu. Díky moc, chlape. Varmy, dáme dneska 1000 lajků, Hoši, věřím vám, že dneska, když je ten Turbo Building zpět, tak si to ten palec nahoru zaslouží a že dneska bychom tu 1000 nebo třeba i 1500 mohli dát. Ukaž item shop, takhle vypadá dnešní item shop, nezapomeň, až dneska dorazíš do item shopu, až zapneš Fortnite, tak nezapomeň zkontrolovat, že v item shopu v kolonce support the creator máš napsáno Varmy LP, všechno malým, dej si acem. Moc mi ti pomůžeš a samozřejmě čím víc lidí se rozhodne mě podpořit, tím víc budeme moct dělat soutěží, giveaway a tak dále. Jinak dávej ready chlape, ať to zbytečně nezdržíme. Jdu k holiči a pak si koupím druhou snídaní, co si mám koupit? Kup si nějakou dobrou kobličku s něčím. Kup si nějakou úplně ale dobrou kobličku. Už letím na YouTube dát like, tak to se šéf, že zapneš YouTube jenom, aby si tam hodil palec nahoru. Moc si to ocením, díky moc chlape. Ukaž challenge už máme skoro všechny splněný, teď skočíme do Happy a máme celý Junkstorm challenge splněný, a pak uděláme ještě asi tu Pandoru a World Collide už máme taky hotový, tady nám chybí nějaký prestige další challenge, ale to už uděláme jako nic. Ahoj Lenčí, nazdar.
Varmi, já jsem Artixe bratranec, tak ho pozdravuji a věřit mu, ať se mu daří. Pamatuješ si Ondru? Hele, nevím přesně, jaký Ondru myslíš. Ondru sem chodí tak 50, každopádně na tuto otázku nikdy neodpovídám, takže jakmile něco začíná, pamatuješ, tak určitě víš, že ti na to nikdy neodpovím. Koupím si koblihu, ledový kafe a Fantu šokáta. Já mám nejradši tu Fantu Exotic, sice už jsem ji teďko dlouho neměl, ale jako kdybych si měl vybrat, hoši, znáte ty příchutě těch Fant? Znáte ty příchutě těch Fant jako šokáta, Exotic a podobně? Vy, který to zdáte, jakou Fantu, kdybyste si mohli vybrat, tak kterou byste si dali z těch tady těch všech? Ahoj Tristy, nazdar, nazdar. Zítra je 12-hodinový stream Fortnite alebo aj CSko. Mrkni na pozvánku, od toho ta pozvánka na tom YouTube je, takže určitě pokud si neviděl, tak mrkni určitě na pozvánku. Ahoj Varmi, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Varmi, já mám taky nejradši Exotic, pomeranč, normál, šokáta, marakuja, normál, pomeranč, ty kráso. Zlatá normální, ne, mě fakt ta Exotic chutná, ale je mega sladká, takže to asi není nic moc dobrýho pro tělo, protože cukr celkově pro tělo není moc dobrý, takže bohužel no, nemůžu si ji teďkon moc dávat. Já bych si dal úplně klasik Fantu, já bych si dal tu modrou, hej, vy fakt nikdo nemáte rádi tu Exotic. Ty kraso, ještě jsem to neviděl ani jednou, já bych si dal tu citronovou. Klasická Fanta je nejlepší, jahoda a kiwi, to ani nevím, že je tady ta příchuť. To ani nevím, že je, chlape. What? Nějaký loot. Aspoň nějakáčko. Oši mám když tak Chuck Splash, jo, potom. Já bych si dal taky tu Exotic, jo, mě jako chutnalo ze všech asi nejvíc, co jsem tak zkoušel. Ale asi jsem teda úplně všechny nevyzkoušel, já jsem myslel, že jo. Ale když jste mi tady napsali ty příchutě, tak ani nevím, že nějaký kiwi existuje, takže asi úplně všechny jsem nezvlád. Tady ještě někde byl týpek. Tady máte když tak to miníčko. Pojď si ho dát, chlape. Pojď si ho dát, fiovej. Máte všechny? Ještě tady někde kdo je? Ne, vypadá to, že je to clear. Tady dole je backshot, ten si jdu dát. Ahoj Varmi, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Kdo má rád Gogo Fatu, tak tu jsem nikdy neměl. Tu Gogo Fatu jsem nikdy neměl, takže to je pro mě úplná novinka. A to jsem ještě nedávno, kdybyste mi to nepsali do chatu, tak bych ani nevěděl, že to existuje. Jelikož by odešel procesor, tak nemůžu hrát, tak to je mi líto, chlape. Snad se to dá co nejdřív do pohodky a snad co nejdřív už procesor bude fachat tak, jak má. Marmi, on je update? Ne, update není, jenom je akorát vlastně nerfnutý a upravený to stavení, ten turbo building, mluvili jsme tady o tom na začátku streamu, takže pokud si neviděl, tak doporučuji, přetoč si stream, mrkni na to, a nebo záznam se streamu bude na YouTube, takže můžeš se potom mrknout ze záznamu, to není problém. Mně nejde dvoufázové ověření přes e-mail, pořád mi to píše, že si mám ověřit svůj e-mail, udělal jsem to asi 100krát, tak to udělej přes nějakou apku, ne? Tak neřeš e-mail a udělej to přes nějakou z těch aplikací. Ahoj Paty, nazdar, nazdar. Já mám KD 0,11, je to dobrý, no tak záleží jak dlouho hraješ, záleží jak často hraješ, jak to tryhardíš, jak hraješ na KD. Někdo třeba na KD vůbec nehraje a je mu úplně jedno, jestli bude mít KD 0,13 nebo 0,11, to úplně záleží hlavně na tobě. V září kupuju AMD Ryzen 5 2600, no taky bych chtěl už nějaký nový procík a nějakou novou grafiku, ale v nejbližší době to asi nevyjde, chlape. Jak mám dát to členství? Vedle odběru máš takový modrý připojce, tam na to klikneš a tam si můžeš vybrat, jaký typ členství chceš a jakou formu toho členství měsíčního chceš. Máš to, když si dáš vedle odběru a zvonečku, si tam na to klikneš a tam bys to měl mít. Mohl bych si s tebou zahrát, na to se tady u nás ani nemusíš ptát, chlape. Stačí si dát odběr a zvonec, dorazit vždycky na začátek a je fakt obrovská šance, jestli se mnou zahraješ. Asi vemu asi místo toho AKčka tu M1. Jo, Heavinu, díky šéfe.
Ahoj Varmy, já mám grafiku 1050 Ti, no já mám jenom 960, bohužel no. A je to jenom GTX-ko. Varmy, kup i9, no jasně no. A taky grafiku 2080 Ti, která stojí asi víc peněz, než jsem kdykoliv měl v ruce. Takže samozřejmě, že bych si chtěl nějakou takovouhle grafickou kartu koupit, ale asi to úplně reálný není, no. Nebo aspoň teď v nejbližší době to reálný není. Cítím, že dáte vin a ty je potaháš, tak to nevím, jestli se ti něco zdálo, nebo něco takového, že já bych někoho potahal. To asi ne, i když dneska se docela daří, tyjo. Dneska máme 5,75 KD, takže dneska to tam docela padá. Ale že já bych někoho potahal, to se mi nezdá. Je zpátky turbo build, je zpátky turbo build. Milujte si můj nejoblíbenější youtuber, to je krásný, děkuji moc, se vrátě se jí tady u nás líbí. A nemám žádný launchpad. RTX 2080 je super, kup si ji. No, to není tak jednoduchý, chlape. Já teda nevím, jestli nešla s cenou trošku dolů, když už je deal vydaná. Každopádně, jako určitě za grafickou kartu dát peněz, co stojí auto moje třeba, tak to asi úplně ne, no. Ahoj Niky, nazdar, nazdar. Je zpátky turbo build? Normálně je zpátky turbo build. No, mé už stačí, když budeš držet tlačítko a normálně máš zpátky turbo build. Normálně můžeš normálně buildit. Jediný, co se změnilo, tak o tom se mluvil na začátku streamu, takže pokud si neviděl, tak si můžeš stream přetočit, můžeš na to mrknout, a nebo potom mrknout na záznam ze streamu. Ahoj Niky, nazdar, nazdar. Atlantis Sejm dal odběr, díky moc Sejme, nezapojit vedle odběru, zapnout zvonec pro oznámení a nezapojit si taky určitě hodit follow na Instagram a nezapojte na Instagramu taky lajknout poslední příspěvek, kdo jste tam ještě nehodil ten palec nahoru, moc mi ti pomůžete. Ahoj Niky, nazdar, nazdar. Můžu si s tebou zahrát, nevadí, že jsem noob, ne, vůbec nevadí, jako já to neřeším, já jsem sám noob. Kdybych nebyl noob, tak teďkon mám 20 000 bodů v arenách, hraju cash cupy, vyhrávám je a třeba se dostanu i na world cupy, takže já sám jsem obrovský noob. Jeden dostal 135, má 15 HP, má 15 HP tam jeden. Tenhle týden vyšla nová RTX 2080, fuck. Jako je to možný, do? Hoši, pojďte, ty zabijem. Tady u mě? Někde tady byl. Že tady slyším nějaký kroky. Jo, tady je nahoře. Uha, dobrou mi poslal. Hej, kde je ten týpek? Tady je. Ty zombíci jsou fakt mega otravní. Zdrhni ho tam teď. Nice, výborně. Vyhujte se od zombíky a jdeme odsud. Jako je to dobrý tady bejt, ale ty zombíci, to je mega otrava. Chci si přeházet ten inventář. Vyhujte se o ty zombíky, ať máte 100 shieldů. Já pak hodím oheň. Vyhujte se o ty zombíky, máme dost nábojů. Mám dva ohně, tak pak jeden hodin. Možná už tři. Varmy, už máš 300 vinů, už máme 301 vinů. Včera jsme dali náš 300 vin, samozřejmě ve skorik s fanouškama, jak jinak. Jinak když hodíte tady to na ty zombíky, tak to zabije na jednu ránu, jo? Normálně, když to jako sem hodím,
takhle sem, tak by to mělo zabít na jednu ránu. Yes. To je hrozně úplý věc. Kor třeba takhle na ty zobíky, tak to je fakt mega. Nechal jsem si tam někde heavinu, oši. Doufám, že jste mi někdo nešloch. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Tak jdeme odsud, ne už. Staknete jich do toho biga? Staknete jich do toho biga, prosím. Staknete jich do toho biga a dáme si ty ohně. Mám 7 ohňů. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu a díky, jsi dorazil, chlape. Budou moving zóny, dáme určitě nějaký moving zóny, dáme nějaký kastovky, uvidíme, kolik vás tady bude, já mám dneska celý dopoledne na to, abych hrál s váma, mám dneska celý dopoledne na streamování, takže uvidíme, jak vás to bude bavit, každopádně já bych určitě chtěl, aby jsme si s váma zahráli co nejvíc, tak doufám, že se vám tady u nás bude líbit. Proč ti nemůžu dát placený odběr, jestli myslíš členství, tak členství by normálně mělo fungovat. Členství normálně nám na YouTube funguje, zatím dneska teda žádný nový člen nepřibyl, ale normálně když si vedle odběru a zvonečku klikneš za takovýto připojce, tak tam bys to měl mít, pokud tam nemáš to připojce, tak doporučuji třeba spustit si to na YouTube, spustit ten YouTube třeba na počítači a tam by to určitě mělo být. Jsem tu každý stream, tak to se šéf, díky moc. Roboty, který tam nikdo nechce, tak nechaj ve hře, no klasika, klasika, klasika. Ale já si myslím, že to bude jako s letadlama. Já si myslím, že roboti sice ve hře budou, ale na novou sezónu zase vymyslí něco novýho a roboty odstraní a roboti už tam na novou sezónu nebudou. To je samozřejmě jenom můj názor, ale myslím si, že to takhle bude. Myslím si, že na novou sezónu už tam ty roboty mít nebudem. Ona je ve hře Huntinga, Huntinga je ve hře už od té doby, co je Tilted Town ve hře. To už je mega dlouho ve hře. Ahoj Dutové, nazdar, nazdar. Musím se rozloučit, jedu na motokáry, tak pokračuju ve streamech a v tvý kariéře. Ale ty se loučíš, jak kdyby si tady už nikdy nebyl. Můžeš se stavit zase odpoledne na stream, můžeš si dát odběr a zvoneček, mrknout se na záznam ze streamu, napsat třeba i na ten záznam ze streamu nějaký komentář a tak dále a tak dále, takže to vůbec neřeš, chlape. Turbo Building je zpět, yes, Turbo Building je zpět. Kdy začíná stream ráno? Většinou mezi 7 a 8. Většinou mezi 7 a 8. Nejlepší je dát si odběr, dát si zvonec a měl bys tady být vždycky s náma ready. To je podle mě to nejlepší. Bacha na toho robota. Pojďte, pojďte, jsou naši. Má minus jeden low. Nice. No já si říkám pořád, kdo používá ty roboty. A oni jsou to takovýhle lidi. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, jsi dorazil, chlape. Uživej, uživej. Tady ještě tak Chuck Splash, já ho vem, teda Chuck Jack, já ho vemu jistě do toho biga. Vemte někdo toho biga, prosím. Za jak dlouho půjdeš customky nebo budou? Pravděpodobně budou a uvidíme jak se budete v customkách chovat, uvidíme kolik tady bude lidí, každopádně určitě by customky měly být. Chtěl bych dát i nějaký ty moving zóny, poskoušet nějaký ty 90ky, poskoušet ten turbo build, jak to bude fungovat ta nová mechanika v turbo buildu a tak dále a tak dále. Mám tě v support the creator, jsi šéf, díky moc. Moc si to cením a jsem rád, že máš supportu. Snad to nebudeš litovat a snad se tady u nás bude líbit. Koukejte, jo, tady ten, aha. To měl by hit. Já jsem tak chtěl dát trapu tady k tomu týpkovi. Já jsem tak chtěl dát trapu. What? To mě hitu, jo? Tak to jo. Že já si dal toho Chaga, jo, tak ho nějak vyfajtěte, já si sám. Nice, výborně. Ahoj, Dream Meme, čau čau.
Varmě, mám si koupit Scorpion skin dneska v item shopu, support the creator Varmě OP, ale je to na tobě, jako já samozřejmě jsem hrozně moc rád, když si kupujete skiny, utrácíte V-Bucksy na můj support the creator, ale zase vás nechci nutit do toho, abyste si kupovali něco, co se vám nelíbí, jenom kvůli tomu, abyste mě podpořili, takže jestli se ti ten skin líbí, já budu hrozně moc rád, když si tam můj support the creator dáš, když se rozhodneš tě podpořit, ale rozhodně to není tak. Rozhodně to není tak, že by to bylo něco povinného nebo něco takového. To rozhodně ne, chlape. Bacha, za náma robot, za náma robot, za náma robot. Stavte, stavte. Tady je, tady je. Yellow, nice. Výborně. Nechali jste tam někdo ty bigy? Nemáte někdo modrou taktikalku. Dej si toho biga, dej si toho biga, nebo ho vyhoď, jestli máš 100-100. Nice, dávám si. Za náma airdrop, jo, skočíme pro ten drop. Skočíme pro ten drop za nás. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Kolem země proletí asteroid, je to možný, chlape, já moc na tady to vesmírno, meteority a podobně moc nejsem, takže já se v tady to moc nevyzdám, ale je to možný. Tady je další hevina. Je tu další hevina. Jo, nice. Pojďte, berte. Radka Havlková dala odběr, děkuju moc, Ráďo, nezapojď taky vedle odběru zapnout zvoneček pro oznámení. Koupil jsem si už na tvůj support the creator asi 10 skinů, tak to se šéf, díky moc. Díky moc za obrovskou podporu a taky se toho moc cením. Ahoj Dáňo, čau Samo, čau čau. Jak se máš, mám se dneska skvěle, jsem trošku unavený ze včerejšího fotbalu, ale není to nic vážného, nemusíš být o mě strach, takže jsem rád, že jsem mohl zase zapnout stream a že jsem si mohl jít pokecat s váma. Je tak blbne to pravý tlačítko. Jak si můžu s tebou zahrát? Napiš si vykřičík skvůr do chatu. Jaký je tvůj support the creator? Je to napsaný vlevo dole. Bacha, bacha, tady typek. Dám si jedno miní. Dám si bandáž. Editni to, prosím, editni to. Bacha, bacha. Yellow, nice. Bacha, ještě jeden ze zora, jo, přijde. Mám ho. Potřebuju to miníčko. Ale já vám vyhodím ještě miníčka. A tady máte další campfire. Tady jsou miníčka. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Volky hashtag dal odběr, díky moc Volky, mega si to ocením a děkuju moc za odběr, chlape. Jsem rád, že se jí tady líbí natolik, že se rozhodl mi dát odběr a zvoneček. Moc si to ocením, chlape. A to měly být hity, aspoň jeden. Já tě sleduju od té doby, co tebe a Dea hejtil snaket, fakt. Tak vidíš, že i špatná reklama je reklama. Uděláš někdy top 5, jako si dřív natočil, je to dobrý content. No já nevím, jestli já na to mám úplně dobrou techniku a jestli já na to mám úplně asi hlas, který by sledovali lidi, no ale uvidíme, třeba někdy jo. Oni tam fajtí, nechceme jít na party. Já ho netrefil ani když stojí toho týpka. Takže já jsem hrozdej s tou sniperkou. Pojďte, oni nebudou mít zónu. Jeden minus.
Další dostal trapou. Poši, kde jste? Vy už jste všichni mrtví. Aha, my jsme dostali ještě záda. Tak to jo, já myslel, že to dáme. Je, to je škoda, to je škoda, ale nevadí. Dobrá hra, díky za roši, mějte se, čau čau. Dobrá sedmikilovka, oni všichni umřeli, já jsem tam fightil s celým squadem a oni kluci všichni umřeli, ale nevadí, stane se. Ahoj Varmy, nazdar samé, čau čau, zdravím tě na streamu chlapáku. Mám tu ke streamu kyblík z KFC a dietní kolu, no tak to máš teda dietní svačinku ke streamu. Jsem rád, že jsi si ke streamu dal takovouhle dobrotu, jsem rád, že se jí tady u nás líbí a doufám, že jsi nezapomněl zkontrolovat, že jsi tam hodil palec nahoru. A pokud máš taky zapnutý Fortnite, tak nezapomeň v item shopu zkontrolovat, že tady v kolce support the creator máš napsáno Varmy OP, všechno malým, všechno dohromady. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu a díky, jsi dorazil chlape. Varmy, já už musím, moje morčata mají všechny všenky, jdu jim vyhlásit válku. Jakože tvoje morčata mají vši, ty krásu, tak to s tím jsem se nikdy setkal, snad to pořešíš chlape, snad to pořešíš. Jak se připojit do členství, když si dáš odběr a zvonec, tak vedle toho by mělo být připojit se takovým modrýma písmenama, takže když si na to klikneš, tak tam je ta možnost toho členství. Dávej tady, ať to nezdržuje, boši. Vyhrali jsme včera. Fakt je zpět Turbo Building, přesně tak. Pokud jsi neviděl můj příspěvek na Instagramu, tak na něj nezapomeň mrknout. Instagram Varmy.lp, odkaz bude když tak dole v popisku. Určitě na to nezapomeň mrknout, Instagram Varmy.lp, odkaz máš dole v popisku. Budu rád, když si tam hodíš follow a když tam třeba na ten příspěvek hodíš palec nahoru. Na tvůj support the creator jsem si koupil Psycho Bundle se šéf, díky moc. Moc si to ocením, ahoj Alexi, čau čau. Varmy už, aby to bylo zpátky, už to je zpátky, Turbo Building už je normálně zpátky. Budou moving zóny, uvidíme. První dáme určitě customky a pak dáme třeba nějaký moving zóny. Uvidím, kolik vás tady bude, uvidím, jak vás to bude bavit. Zatím se nám docela daří v těch squadech, máme dneska přes 6 KD budeme mít a máme dneska zatím jeden win, takže zatím se dneska daří a Froxy.cz se stává novou součástí Varmy Army. Děkuju moc Froxy, děkuju moc za obrovskou podporu, moc si to cením a pojďte tam dát pro Froxyho nějaký pořádný hype do chatu a nějaký pořádný srdíčka. Děkuju moc Froxy. Ahoj Fando, nazdar, nazdar. Koukneš se na e-mail, poslal jsem ti tam screen item shopu a nick, no pokud dojdou lidi, který už jsem vybral z e-mailu, tak samozřejmě zase budu vybírat další. Vždycky to takhle děláme, když budu hrát moving zóny, tak to taky budu vybírat z e-mailu, takže záleží to na vás. Když budeš chodit pravidelně, tak si myslím, že je velká šance, jestli zahraješ. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, já si chci s tebou zahrát, ale ono to nejde, nevím jak mám zjistit, jestli mám Epic Games propojený s PlayStation. Měl bys to mít normálně na webu ukázaný. Ahoj, jsem tady nový, tak tě tady zdravím a díky, jsi dorazil. Máš sub na Twitchi? Na Twitchi sub nemám, ale mám podobnou funkci, ale na YouTube je toto členství a když si dáš odběr a zvoneček, tak bys tam měl mít vedle toho připojit se a tam si na to můžeš kliknout a můžeš mě vlastně podpořit měsíčně za míň peněz než na Twitchi. Mateone, to jsem nikdy neříkal takovouhle věc, chlape. Vždycky od začátku to bylo takhle. Ahoj Denny, nazdar, nazdar. No zatím žádný. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, čau čau. Varmy, co je to ten Turbo Building? To znamená, že držíš tlačítko a ono ti to samostaví. A bylo to nerfrutý, včera jsme si o tom povídali na streamu, pokud si včerejší stream neviděl, tak určitě mrkni na záznam, záznam by měl být na YouTube a pokud nevíš, jak to teďkon opravili a co je teďkon za změny, tak doporučuji mrknout potom na záznam i z tady toho streamu, bude určitě na YouTube. Ahoj volky, nazdar, nazdar. Poslal jsem ti invite, ale nevyhledal jsem tě, invite mi neposílejte. Invite mi prosím neposílejte, stačí si napsat vykřičík skvot do chatu a Nightbot vám všechno napíše. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar. Mám na farmit 100 materiálu od každého po vyskočení z Battle Busu, jo? Tak to asi nezvládnu, ne? Nebo myslíte, že jo? No to asi nedám.
Tady máte již tak jedno miníčko, tady se vám otagru. Máš alerty na Twitchi, protože jsem ti dal follow a nic se neukázalo. Alerty na Twitchi nemám, jenom alerty na donaty, když dáš donate na Twitchi, každopádně follow. Zatím se z Twitche neukazuje a žádný jiný alert tam nemám. Nemám tam suby, nemám tam bity, nemám tam nic. Já vlastně z toho, že koukáš, že koukáš na Twitchi, nemám vůbec nic, jenom to, že třeba tam můžu získat nějaký nový diváky, nějaký nový sledující a tak dále a tak dále. Každopádně jinak z Twitche nemám vůbec nic, nemám žádný suby ani bity a tak dále a tak dále. Ty máš Battle Pass nebo ne? Jo, mám Battle Pass, už od Season 4, vždycky každou sezonu Battle Pass kupuju a Battle Pass je ta nejlepší investice, kterou můžeš pro svůj účet udělat. Určitě všem doporučuju. Pokud chcete cokoliv zainvestovat do svého účtu, tak všem doporučuju Battle Pass. Zahraješ i Roblox, uvidíme, jestli na 12-hodinovém streamu bude. Pravděpodobně jo, doporučuju mrknout na tu pozvánku, pokud si neviděl. Ok. Dejte si někdo od toho slurpa, komu to přidá víc. Můžu. Varmi, teda jsem vstával, tak přeju dobrý ráno, chlape. Přeju dobrý ráno a díky, že jsi dorazil. Vyhraj jenom s heavy snipou, to asi nedá, já budu rád, když vyhraju s dorvaldím lootem. No tak je hoď, nebo co? A co je to tam ta, hej? Ty, já ti nechci nějak nadávat, ty vzadu. Ty vzadu. Ahoj Varmi, nazdar Fortnite Gamery, čau čau. Varmi, pojď k nám. Nice. Varmi seš rád, že vrátili turbo buildy. No jasně. Budou kastouky, nějaký kastouky dáme. Nezapomeň hodit palec nahoru, nezapomeň pořádně zazdílet a nezapomeň poslat kámošům. Dáš na 12-hodinovém streamu CSGO třeba hoďku. Je vidět, že jsi ještě neviděl pozvánku. Pokud jsi neviděl pozvánku, určitě se mrkni. O to ty videa na tom YouTube jsou, o to tam ty videa přidáváme, takže rozhodně doporučuju, zkontroluj odběr a zvonec, ať jsi tady vždycky s náma ready. Vždycky se snažím, když už to video vydám, aby ho vidělo co nejvíc lidí. Jdu tryhardit Bravo Stars, tak zatím čau, měj se a díky moc, že jsi se stavil, chlape. Varmi, co je novýho na buildingu, doporučuji taky, rozklikni si YouTube stream. YouTube stream máš, když tak, normálně dole v popisku na Twitchi a tam si to můžeš přetočit, můžeš se tam na to mrknout. Koukám se od babičky, tak pozdravuj babičku a moc děkuju, že koukáš. Tady je Big, pojď se ho dá, buštíku. Dobře. Ahoj Froxy, nazdar, čau Pájo, zdravím tě na streamu. Cože ti je víc příjemný? Že mi je víc příjemnější Brumík. Jo, okej, no tak jsi chtěl dát nick Brumík, ne? Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Co sluchátka? No sluchátka jsou ryb, no, sluchátka jsou ryb. To levý sluchátko prostě by odstává od hlavy, ale nedá se nic dělat. Zkusím to dneska nějak slepit, uvidím, jestli to dokážu, ale spíš bych řekl, že budou ryb. Ahoj Skylere, nazdar. Jsem zpět na streamu, se šéf, díky, že jsi dorazil. Ahoj Lukino, nazdar. Ukaž turbo building je normálně zpátky, jako byl předtím. Jediný, co tam je jinak, je to přebírání těch stěn. Doporučuji mrkni na příspěvek na Instagramu. Instagram VarmiOP, pokud tam nemáš follow, rozhodně budu rád, když ho tam pleskneš. Varmi, už se můžeš jakoby otevřít věci, třeba krabice a tak dále a tak dále. Jo, když zničíte čestku, jdu zničit robota. Když zničíte čestku, tak normálně vám z ní vypadne loot. Ahoj Gatine, nazdar. Bydlíš sám? Ne, bydlím pořád s rodičema. Nemohl bych si rozhodně dovolit bydlet sám, platit si svůj nájem a tak dále a tak dále. To bych si fakt dovolit nemohl. Ten turbo building si musím nastavit, myslím, že je defaultně, no, ale nejsem si jistý. V customkách, když si někdo vezme robota a pak zabít třeba půlku tiltem s tím. No jasně. Ahoj Varmi, nazdar, zdraví tě šéfe. Včera jsem si koupil nové herní sluchátka Yankee, no taky bych nějaký potřeboval, takže jestli máte nějaký tip na nějaký dobrý sluchátka za nějakou rozumnou cenu, jako ne za 5000, co jste mi posílali včera, tak určitě bychom klidně nějaký mohli pořídit. Ale chlebičku, nazdar. Je proč jak blbne to pravý tlačítko?
Jeden má minus 20. Marmi, budou kastouky, prosím, přečti to. Kdybys tady byl od začátku, tak už to víš, chlape, doporučuji, dej si odběr, dej si zvonec. Ať dorazí vždycky na každý stream hned na začátek, ať se pak právě nemusíš takhle ptát. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě šéfe. Jsou rozhitovaný. Bacha, jde zóna, jo, jde zóna. Jeden minus šody, jsou nahitovaný všichni, jo. Tady ten. Měl by být všichni nahitovaný. A záda, jo, záda, tábe keř. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě šéfe, ahoj Scarlett, taky tě zdravím. Mně se na tabletu neukazuje z oznámení, tak to máš třeba zakázaný. Může se to stát. Ne, to needituj, prostě rovnou zvedej. Ahoj Varmy, nazdar, mám když tak jeden oheň, jo? Zkusíš ho zvednout, já ti se vhodím ten oheň. Dobrý, pojď, až ho zvedneme, tak hodíš ty čak splashe a běžíme do zóny. Já si tam ještě vezmu broku a vodnici. Házej. Stacku medkit a jdeme. Jdeme. Pojďte, to akorát stihnem. Tamhle se buildfightí týpci. Ahoj Varmy, zdravím z Dubaje, zdravíme do Dubaje a snad si to tam pořádně užiješ, chlape. Já mám headset Cobra, je to možný, já moc takhle těm headsetům nerozumím, takže je to možný, chlape. Pojďte jim to schodit. A už asi nikdo nebude, nahoře. Dobrý, už to jdou. Máš ten medkit? Jo, máš, nice. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Jsem rád, že vrátili Turbo Building, všichni si stěžovali a říkali, že to vymažou. No ale jako Turbo Building fakt za mě palec nahoru pro Epic Games, že to takhle udělali. Pojďte přes ten launchpad a jdeme do zóny. Jak si mám nastavit to, abych viděl ten pick? Včera jsem to myslím ukazoval. Ne, dobrý. Včera jsem to myslím ukazoval, pokud si neviděl, mělo by to být na záznamu ze včerejšího streamu. O co jsem přišel? On má to uši, přišel si o skoro 2 hodiny streamu. Ale taky záznam bude na YouTube, takže můžeš se mrknout kdykoliv ze záznamu. Tady je týpek taky. Tam byl launchpad. Jo, nevadí. Oni mají další launch. Budeme tím launchpadem. Já mám taky od Jenky a jsou top za rozumnou cenu, no jako hodně mi tady doporučujete sluchátka od Jenky, od Cloudu a podobně, každopádně já nevím, no já moc tady tomu oboru nejsem zběhlej, takže nechám si něco doporučit. Ahoj, JKS Jano, nazdar. Tady je týpek. Chceš, že pošlám hodně? Tady toho dáme, oni se tady... Bacha. A já dostal. WTF. Robot, už je robot. Tak to je ryb. Zdrhněte, ještě záda. Oši, tak já nevím, kam ho zdrhat, ale dřív. Já nemám ani náboje. Jednou jsem rozhitoval, ještě nám jdou záda. Záda. Tady jsou ještě celý squad.
Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Tohle je ten 12-hodinový stream, je vidět chlape, že si neviděl pozvánku, takže pokud si neviděl pozvánku, mrkni se na pozvánku a určitě doporučuju, dej si odběr, dej si zvonec, ať jsi tady vždycky s náma ready, ať se právě pak nemusíš ptát na takovýhle věci a ať ti nemusím odpovídat na co můžeš najít odpověď v mých videích, takže rozhodně doporučuju odběr, zvoneček, aby tady vždycky od začátku až do konce a měl bys si se vždycky všechno dozvědět, takže určitě doporučuju, chlape. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Já mám Bloody sluchátka, jsou taky za rozumnou cenu, je to možný, já moc tady těm věcem nerozumím, takže může se stát, chlape. Ahoj Varmy, jak se máš, já jsem skvěle, doufám, že i ty se máš skvěle. Varmy, mám sluchátka taky od Bloody, ale hodně máte Bloody nebo Yankee, takže třeba si pořídím jedno z tady těch dvou firem. Těžko říct. Nejlepší by bylo, kdyby jsem měl nějaký partnerství s nějakou takovouhle firmou, která třeba prodává sluchátka a která by nám třeba nějaký ty sluchátka zasponzorovala, takže kdybyste někdo měl nějakého známého, kdo by chtěl nějaký promo, tak klidně se můžou ozvat na obchodní e-mail. Ahoj Varmy, nazdar Twixáčku, čau čau. Byl jsi už na houbách, ale já houby nejím, takže já na houby vůbec nechodím. Já moc jakoby houby ani osobně nemám je rád v žádném stavu, ať už jsou sušený, ať už jsou spažený, ať už jsou to řízky, nebo ať už je to cokoliv jinýho, takže já moc houby nemusím, no. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, že jsi dorazil, chlape, a snad se tady u nás bude líbit. Užívej stream, nezapomeň zkontrolovat odběr a zvonec a nezapomeň taky zkontrolovat, že si hodil palec nahoru na tenhle stream. Doporučuji sluchátka od Hyperu, mám je a stále jenom 1500, já mám taky, já mám teďkon Razery Krakeny, každopádně trošku se mi zlomila ta jedna jakoby pacička, jak to zmenšujete a zvětšujete na hlavu, takže bohužel, teďkon si budu asi muset koupit nějaký nový, pokud to nedokážu nějak své pomocí opravit, ale já to snad dokážu, snad to nějak dokážu aspoň trošku opravit, protože tady ty sluchátka jsem dostal dárkem od své přítelkyně k narozeninám, takže mi by bylo líto, kdybych je musel vyhodit a kdybych si musel vzít nějaký jiný sluchátka, takže to by bylo moc líto a je to škoda, no, je to škoda, že se takhle ty sluchátka pokazily. Mám je nějaký 2 roky, jako za ty 2 roky mám na nich odstreamovaných spoustu hodin, x desítek hodin, takže je dost možný, že už to prostě potřebovali a že už prostě nějaká ta únava materiálu tam byla. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Já ti své sluchátka nedoporučím, protože jsou na nic, jo, tak někdo nemusí být spokojený s tím, co si třeba zrovna pořídí, to je jasný. Ahoj Varmy, nazdar kapříku, čau čau, zdraví tě na streamu. Kdy budou moving zóny? Hele, uvidíme, podle toho, kolik tady bude lidí, třeba dneska na moving zóny nedojde, ale chtěl bych, aby jsme třeba aspoň hoďku nebo 3/4 hoďky nějaký moving zóny dali. Vždycky třeba 15 minut s jedním lobby, pak bychom dali 15 minut s dalším lobby a pak 15 minut s posledním lobby. Uvidíme, kolik tady bude lidí, uvidíme, jak tady budete to lajkovat, jak to budete sdílet. Takže pokud chcete, aby bylo co nejdelší stream, co nejvíc her, tak nezapojte hodit palec nahoru, kdo jste ještě nehodil a nezapojte dát odběr a zvoneček. Co kříku, dávej ready. Oši, věc číslo 1, když jdete do lobby, vždycky zkontrolujte, že jste dali ready, ať zbytečně tam netancujete a nejste za joudy, že s ostatním 280 lidem to tady zbytečně zdržujete. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar. Tak si ty sluchátka nech na památku, určitě si je nechám na památku, to je jasný. Varmy, dej si skutru pra, ale já to mám na random všechno. Já to hraju všechno na random, taková klasika tady naše. Varmy, dej si skutru pra. Ne, já to budu mít na random, jako vždycky. Budu mít sestavený nový počítač, tak to ti moc přeju, taky už bych nějaký nový chtěl, každopádně doufám, že na něm budou padat samý viny a doufám, že se ti na něm bude dařit, chlape. A tady u někoho slyším ozvěnu, musím si ho mutnout. Budou dneska kestomky, už jsem to říkal, chlape, taky zkontroluj odběr a zvonec, ať jsi tady vždycky mezi prvníma, ať se pak nemusíš takhle ptát. Ahoj Štěpo, nazdar, nazdar. Zdravím tě na streamu a díky, jsi dorazil, Štěpo. Varmy, jsi rád, že jsem dorazil, jsem úplně nejradši, díky moc za tebe, šéfe. Já mám Yankee EHP 3010, stojí 700, tak se zkus podívat, určitě mrknu.
určitě mrknu. Já vždycky potom mrknu na záznam ze streamu a opíšu si třeba ty filmy nebo ty sluchátka a podobně, takže určitě se mrknu, šéfe. Oni vážně vrátili Turbo Building, akorát je tak trošku nerfnutá taková jedna věc. Když tak mluvil jsem o tom na začátku streamu, záznam bude určitě na YouTube. Ahoj Elfičku, nazdar, zdravím tě na streamu. Díky, že jsi dorazil a užívej stream, chlape. Dneska docela dobrý KD, no dneska se docela daří, jako 6 KD už jsme dlouho neměli. Dneska se docela daří, ale chtěl by to víc vinu. Já musím vypnout stream, lebo musím jít do zahrady, tak snad si to tam užiješ, šéfe. A děkuju moc, že jsi se stavil, záznam bude taky na YouTube, můžeš se určitě mrknout. Můžu ti prodat svůj starý počítač za 4000, mám nový. No tak ono jde o to, jestli by ten tvůj starý byl lepší než ten, co mám já teďkon, že jo? Jako samozřejmě 4000 je dobrá cena, ale záleží, co to je za počítač. Já měl taky krakeny a taky se mi rozbily, je ty krásu, tak to je škoda, že jsou tak poruchový. Jako já jsem s tím fakt spokojený. Je škoda, že jsou takhle poruchový, když prostě zvuk mají dobrý, všechno dobrý, akorát prostě ta poruchovost a to je samozřejmě u sluchátek něco, co nechceš. To prostě fakt nechceš mít takovouhle poruchovost u sluchátek. Nepad si do toho miniganu, to ti pak nezbydou náboje. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Můžu si s tebou zahrát, na to se vůbec nemusíš ani ptát, chlape. Každý, kdo dorazí na stream, kdykoliv dorazí na stream, tak má stejnou šanci, si zahraje se mnou. Já hraju s fanouškama skoro pořád, takže na takovýhle věci se tady u nás vůbec nemusíš ptát, chlape. Můžu si zahrát, i když jsem hrál včera, určitě. Novej stream, nová šance si zahrát. To i když hraješ třeba dopoledne, tak odpoledne si můžeš zahrát znova. Takže novej stream, nová šance si zahrát. Jak je? Hele, já jsem skvěle. Doufám, že i ty se máš skvěle a snad se tady u nás pořádě líbí, šéfe. A tady jsou čak spleše, kdybyste někdo mohl staknout, můžete vzít. Tady když tak čak i. Já tady pozabím pár zombíků, aby jsem měl nějaký náboje. Ne, že mi to... Hej, kdo mi tam čoří ty náboje? Sorry, já nevěděl, že jsem tvoje. A ti když tak dá. Když tak, kdybyste měli ty nový jugrifty, tak to na to hoďte. Ty se hodí na ty. Takže... Ty se hodí na tady to se to hodí. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Ten Turbo Building trval fakt dlouho, no ale zase můžeme být rádi, že poslechli komunitu a že ten Turbo Building fakt zrušili. To jako si myslím, že fakt můžeme být rádi. Hej, neber mi ten loot zase. Hoši, já nemám vůbec žádný náboje. Jste všichni vyčorovali všechny loot? Něco do ARka potřebuju. Varmě, když bys s tebou hrál, tak nemám kule. Já jsem si tady už zničil 3 ty a skoro všechny loot by vybrali, tyjo. Můžu si s tebou zahrát, na to se fakt nemusíte ptát, hoši. Pokud si chcete zahrát spody, stačí napsat vykřičník spod do chatu a Nightbot vám všechno a pí... What? Co to je? Mě to propadlo. Mně taky. Já jsem bugnutej. What? On se spawnul na nás. Cože? Dobrý, no. Hej, ono to nepůjde ani sebrat, co?
Co? Ježiši, co to bylo? Dobrý noc, dobrá hra. Škoda no. Škoda, škoda. Tak hoši, musíte to dát ve dvou no, nedá se nic dělat. A nechceš, že by to vývoj a dát ještě jednu? Ne, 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 to by bylo nefér. To je nefér, že mě to glitchlo. No bohužel no, můžeme dát jedině report na Epic Games. Marmi, co to bylo? No RIP, škoda no. Škoda, škoda, takhle zkazit hru. Takhle zkazit hru a představte si, že hrajete Fortnite a že se vám tady to stane třeba ve World Cupech. Prostě představte si to. Představte si, že ve World Cupech se vám stane něco takovýhleho. Ahoj Pato, nazdar, nazdar. Představte si to, jako já to fakt nechápu. Dejte ještě jednu hru, OK, tak prý máme jít ještě jednu hru, tady psali do chatu, tak to lípněte hoši a jdeme ještě jednu hru. Lípněte to. Píšou tady do chatu, že máme dát ještě jednu hru, že to je nefér. Ahoj Varmi, nazdar kokosy, čau. Hej hoši, ale představte si, že se vám něco takový dlouho stane, když hrajete prostě o těžký prachy ve World Cupu, že vám to takhle glitchne dva lidi ze tří třeba na trio arenkách, nebo kdekoliv jinde a takhle vás to zabije. Jako za mě tohle by se asi nemělo stávat v takovýhle hře, která je nejhranější vlastně skoro na světě. Restartovat si hru? Ahoj Patriku, nazdar. Co restartovat hru, nebo co? Ne, mě se změnilo rozlišení a to se nedá hrát. No tak to nevadí, to přežiješ, aspoň jednu hru. To abych si tě musel znovu přidávat a to nejde. Ahoj Varmi, nazdar, zdraví tě na streamu. Ahoj Kubo, taky tě zdravím šéfe. Dej si prosím Scootru Pra, OK. Že jste to vy, tak si dám Scootru Pra. Tady náš oblíbený backpack a dáme mu krumpáč, třeba tady ten. Turbo Building je zpět, přesně tak, Turbo Building je zpět, povídali jsme si tady o tom na začátku streamu, takže pokud si neviděl, můžeš se určitě mrknout a doporučuji, dej si odběr, dej si zvonec, ať jsi tady vždycky mezi prvníma a ať jsi tady vždycky hned na začátku toho streamu, je to mega, ale mega důležitý, aby si ten odběr a zvoneček dal a byl si tady vždycky mezi těma prvníma. Mám nový monitor 24 palců, tak to je paráda, tyjo, to je paráda, chlape. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Ahoj Páťo, taky tě zdravím. Jak je, ale mám se skvěle chlape. Ahoj Mariane, čau. Vrátí se Kevin, je to dost možný, že se Kevin vrátí. Co je to ten Turbo Building? Turbo Building je, že držíš levý tlačítko a že vlastně ti to samo staví, když to tlačítko držíš. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Udělal jsem kreativ mapu, že musíš zabít jako první 200 zombíků. Mohli bychom to zahrát, netrvá to moc dlouho, ale uvidíme. Zkusíme tu Pandoru. Budou customky, nějaký určitě budou, záleží na vás kolik, podle toho kolik tady bude lidí, nezapojit stream, zazdílet kámošům, zazdílet kámoškám a kdo jste ještě nehodil palec nahoru, nezapojte ho tam dát. Ping je lepší, když je malý, jo, ping je lepší, když je malý. Já u tebe mám odběr a zvonec, ale teprve teď jsem vstával, to je úplně v klidu, jsem rád, že jsi dorazil a záznam bude na YouTube. Ahoj Samíku, nazdar. Čau Honzo, taky tě zdravím na streamu šéfe. Stejně je to neskutečný, že je teprve 10 hodin, my už streameme 2 hodiny, je tady pořád 270 lidí na YouTube, dalších 44 na Twitchi a pořád to takhle lajkujete a sdílíte, jste fakt neskutečný a díky moc za to, moc si to ocením. Jinak jak se vám vůbec líbí nová lokace, dejte tam od 1 do 10 hlasování, komu jak se líbí nová lokace, za mě tak 5 z 10. Jako ta grafika se mi docela líbí, ty shody jsou taky dobrý, ale nevím no, jako není to asi úplně můj styl. Možná 6 z 10 bych jí dal o té nové lokaci. 10 z 10, 0, 9, 8, ty kráso, tak to dáváte dobrý hodnocení. To dáváte dost dobrýho hodnocení. Týhle ty lokaci. Tak to je dost dobrý, tyjo. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Já dávám taky 10 z 10, wow. Tak to jo.
Či počkejte, já musím na farmin matro, musím zkusit udělat tu challenge. A to asi nestihnu. Jakou? Tady dřevo nebude. No jak musíš 100 matra od každýho? Aha. Já už mám 100 matra od toho breku. No já mám 100 matra od Joza, ale stejně jsem si na to nedal party assist. Jak se máš, byl se skvělý chlape. Lenka Olejníková se stává součástí Barmy Army a nevím, jestli jsi druhá nebo třetí slečna, která se stala tady naší součástí. Děkuju moc za obrovskou podporu, moc si to ocením a snad toho nebudeš litovat, že jsi se rozhodla stát se tady naší součástí. Pojďte tam dát pro Lenu nějaký pořádný hype do chatu a nějaký pořádný srdíčka, díky od šéfe. Máš Pandora Challenge hotový, ještě nemám všechny. Ještě nemám všechny, ale pár už jich mám. Jsou moje granáty, jo? Jeden má minus 7D, minus 7D jeden. Další minus shody, další minus shody. Jsou minus shody, jo? Tady u mě, tady u mě, já nemám broku. Ahoj Varmy, jak se vede? Vede se skvěle a doufám, že i tobě se vede skvěle. Díky moc, že jsi dorazil a užívej stream, chlape. Mám si jako brokovnici, jestli měl. Neměl. To je škoda. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Já už mám všechny challenge hotový, co jdou, ale tak to ti hrozně závidím. To ti hrozně závidím, jako já ty challenge moc nezvládám a poslední dobou se mi nějak do nich ani moc nechce, takže to ti mega závidím, že už máš úplně všechny challenge hotový. Nemáš nějaké tipy na Tifo kód? Hele, tak to vůbec nevím, co je, chlape, to slyším teď úplně poprvý. Za 6 hodin jsou nový challenge, je, za 6 hodin by mělo být nový week s challengema. Ahoj Romanko, nazdar, nazdar. Zdravím tě na streamu a díky, jestli dorazil, chlape. Pak a ten má broku, jo, ten mě zabil tady ten. Ahoj Varmy, nazdar prcku, čau čau. Ty máš lepší ping než Alkan, když byl v jeho starým studiu, je to možný? A to bydlím fakt na vesnici, jako já nemám žádný městský internet, žádnou optiku, nic takovýho. Už mám taky vše splněné, dneska i Pandoru. Pandoru musím splnit já dneska. Dneska určitě Pandoru splním. Takové to, jak stavíš dvě zdi a trojúhelník a tě to chrání ze zadu, tak to já moc neumím, takovýhle buildy, to už je pro mě hodně pokročilý a to já moc neumím, chlape. Kolik bude další vík, já už mám všechno hotové, dneska v 15.00 by měl být další vík, určitě bych měl streamovat, nevím jestli to bude až po 15.00 nebo nějak cca v 15.00, každopádně určitě bude streamy po obědě, takže když si dáš odběr a zvoneček, tak určitě bys tady měl být vždycky ready a měl bys tady být ready i právě na ten odpolední stream. Ahoj Varmy, nazdar Dobko, čau čau, zdravím tě na streamu, chlape. Co je s turbo buildingem? Turbo building byl nerfnutej, pokud si neviděl včerejší stream, tam jsme o tom hodně mluvili, záznamy když tak na YouTube. A dneska byl zpátky ten nerf danej, plus ještě byly udělány nějaký změny, co se týká želvování, co se týká jednakrát jedniček, přebírání zdí a tak dále a tak dále. Všechno je to buď na Instagramu, nebo tady na tom streamu, takže pokud si neviděl, vždycky všechno máš na YouTube. Doporučuji i vám, který jste na Twitchi, fakt si dejte ten odběr a zvoneček na ten YouTube, protože třeba zrovna včera jsem dával pozvánku na 12-hodinový stream na YouTube a většina z vás ji ještě neviděla, takže kdo jste ještě neviděl, mrkněte na ní, můžete tam napsat nějaký krásný komentář, je to 3 minutky, myslím si, že 3 minutky pro mě můžete udělat, že na to video mrknete a moc vidím pomůžete. Bude streamy na Twitchi, zítra určitě bude streamy na Twitchi. Já vždycky streamu na 3 platformy, to je Twitch, YouTube a Daylife. A vždycky jsem na tady ty 3 platformy streamoval a vždycky na tady ty 3 platformy streamovat budu, takže vůbec se nemusíš bát, budu rád, když třeba si i vy z Twitche zapnete ten stream buď na Daylifeu nebo na nějaký z jiných platform a tak dále, takže určitě budu rád, když si to třeba rozmyslíte a zapnete si ten stream na Daylifeu nebo i na YouTube, protože já z toho, že koukáte na Twitchi, nemám vůbec, ale vůbec nic. Čemu jsou ty peníze v Pandoře? Jsou myslím na challenge. Dneska tady není Lisa, Lisa tady byla. Lisa tady byla, jenom se stavila a pak někam musela letět, takže byla tady chviličku. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, šéfe. Ahoj Kratochvílátko, čau čau.
Včera jsem se na to video koukla, tak to seš největší frajerka, děkuju moc, že koukáte na ty videa a fakt jsem rád, že vás tady vždycky můžu čekat a jsem rád, že vás můžu čekat i u každého streamu, u každého videa a tak dále, takže za to fakt díky moc a jste fakt skvělí. Je tady 777 lajků, no ale určitě tady ještě spousta z vás, který tam ještě ten palec nahoru neudělali, třeba právě z Twitche a podobně, takže rozhodně, kdo jste ještě neudělal palec nahoru, tak ho tam nezapojte hodit. Ahoj Ondro, nazdar, nazdar. Přečti můj nick, tvůj nick nezvládnu, když ty to víš, že tvůj nick nezvládnu přečíst. Máš save the word? Ne, ne, nemám save the word. Už máš tu challenge s tím okem? Ne, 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 dvě challenge mi z Pandory chybí. Dvě challenge z Pandory mi chybí, ale to nevadí, máme na to dost času, ještě myslím 10 dní. Ještě myslím 10 dní je na tu Pandoru. Kolikáče chceš dab donate, ale to je na tobě, jestli mě chceš podpořit, můžeš mě podpořit tak, že si mě dáš do support do creatoru, že zazdílíš stream kámošům, že zazdílíš stream kamarádkám, že třeba budeš klikat na reklamy, když se ti spustí, že si vydeš adblock a tak dále, ale rozhodně nemusíš hrotit žádný donaty, o tom ten stream není a o tom ten stream ani nikdy nebude, můžeš třeba právě zvážit možnost členství, nebo můžeš prostě cokoliv jinýho, každopádně rozhodně to není tak, že když přijdeš na stream, že bys tady musel posílat donaty nebo něco takovýho. To rozhodně ne. Pandora jsou špatný rewardy, já si nemyslím, že jsou tak špatný. Na to, že jsou úplně pro všechny, že ty Pandora rewardy můžou získat i lidi, kteří nemají Battle Pass, který prostě hrajou Fortnite třeba poprvý, tak si myslím, že nemá vůbec špatný, špatný rewardy. Hlavně ještě jsou tam XPčka a XPčka se vždycky hodí. Ahoj AliExpress, nazdar, nazdar. Kolik stojí členství? Vedle odběru a vedle zvonečku si můžeš vybrat, jaký typ členství chceš. A tam, když si na to klikneš, tak tam by ti to mělo vyjet. To je v rebě náhodou dobrý, mně se taky docela líbí. Mně se taky docela líbí, je to zase trošku něco jiného. Oši, já mám jenom pistolku a 8 nábojů do broky, takže... Minus shield, if you stick. Já nemám ani broku. Ahoj Januku, nazdar, nazdar. Bude záznam, určitě bude záznam. O, díky, díky. Vždycky záznam z každého streamu dávám na YouTube, takže určitě bude. Tak dostal nějakých 60 asi. Já si tady mám tu AKčko. Cukříku, mám pro tebe biga, pojď si na toho biga, cukříku. Tady máš biga, tady máš biga. Tak je pušnem? Jo, můžeme. Tak ho pojďte pušovat, pojďte tady toho. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Ještě zleva jo, po mně střílí. Nice, netrefím. Naštěstí je Turbo Build X5, takže se můžu zaživit. A můžu si dát spojit to vidíčko. Bacha, bacha, běžím. Tady jsou. 2v2 jste, 2v1. 2v1. Poslední. Nice, výborně. Výborně. Vezmete mi někdo, prosím, šokat. Pojď, zvedej. A pojďte hoši, rychle musíme, jo? Už koukejte, kde až je ta zóna. Nemáme nějaký launchpad? Cukříku, běž mu vzít tu kartu. Víte, mi kartu a vrtu, jakoukoliv. Tam půl mi tamto, prosím. Nice, jdeme. Pojďte. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Pište nějaké otázky do chatu, budu vám odpovídat. Jo, cítíš se na to, jo, chlape? Cítíš se na to. Jak děláš miniatury? Ale většinu miniatur mi dělají fanoušci, nebo mi je dělá chlapa, který mi dělal i třeba logo a tak dále, takže já moc miniatury a takovýhle věci neumím, takže to si nechám vždycky pomoct. I třeba intro jsem si koupil a tak dále, jako všechno to stojí sice peníze, ale já tomu fakt moc nerozumím. Přeji ti, abys dosáhl 40k, no jako mohli bychom to dát. Ne, že ne, hoši. Nemáte nějaký náboje, prosím? Potřeba být nějaký náboje, do všeho, nějak tak, aspoň do AR-ka. Pojďme nějaký náboje do toho AR-ka.
prosím, nepočíte. Dám si čaká. Vrať YouTube building, yes, je to v názvu streamu šéfe. Včera mi išlo Fortnite na 100 FPS a dnes mi to dropuje na 2, tak to je dost divný. To si myslím, že je nějaký problém, s tvým počítačem. To bych když tak zkusil kouknout do počítače, jestli se ti to nepřehřívá nebo něco takového. To bych ti určitě doporučil. Má 40. U většině streamerů mám moderátora, takže zvládnu odpovídat na otázky fanoušků. No důležitý je, jestli na ně zdáš odpověď. Ahoj Varmy, nazdar. Kámo, kolik je Hedredovi, tak to netuším. To netuším, chlape. Netuším, kolik bude. No a kde ho zvednem? To nestihneme nikde. To nestihnem, to je jedině, abysme museli mít launchpad. Já mám jedině je shifty, no, to je blíž do zóny, ale... Zkuste jít toho Happy, když tak vás hitne zóna, to uběhnem. Tady to už bude dávat za dva, ale... No, to nevadí. Máme 100 HP, to je dost. Zkuste to všichni, já na mnou ještě týpek. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu, šéfe. Ahoj Elkan Pro, nazdar. Ještě tady je další. Varmy, jak to dneska jde? No dneska docela pohodka, dneska máme 5 KD, takže dneska docela pohodička. Dneska to tam docela padá, i když zatím se moc nedaří dávat ty viny, ale docela to tam padá. Varmy, dal se tam palec nahoru, se šéf, díky moc. Když se ti posílal donej, tak to byl můj první donej, tak toho si ocením, děkuju od sklapáku. Jsem rád, že jsi se rozhodl mě podpořit. Pomůžeš mi nainstalovat Fortnite, stačí si nainstalovat Epic Games Launcher a potom už je to úplně, ale úplně easy. Potom si jenom klikneš na Fortnite nainstalovat a máš to tam. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě šéfe. Varmy, dal se tam palec nahoru, seš borec, nezapojit si taky zapnout odběr a zvoneček a snad se tady u nás bude líbit a snad si to tady pořádně užiješ. Ahoj Drvandusy, nazdar. Oh, to si dal pěkný hit, chlapa. Nevadí, díky za ruši, mějte se, čau. Jinak už streamáme 2 hodiny a 14 minut a to je čas samozřejmě na změnu, je čas zahrát si aspoň trošku něco jiného, ne pořád jenom skvody s fanouškama, takže zkusíme dát aspoň jednu customku, uvidíme jak se budete chovat, uvidíme jak nám to půjde, každopádně heslo do tady té první solo customky bude Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, stejně jako je náš support the creator, jestli už máte zaplay Fortnite, tak nezapojte ji taky do item shopu, kliknout si tady na support the creator a napsat si sem Varmy LP, všechno malým, dát ať se moc lidi pomůžete a čím víc lidí se rozhodne mě podpořit, tím víc budu moc dělat různých soutěží, giveaway a tím víc bude moc být kvalitní stream, takže nezapojte stream zazdílet kámošům, zkontrolovat support the creator a pojďte tam dát pro Arlinda taky nějaký pořádný strýčka do chatu za ten 10-korunový donate, moc si to ocením a děkuju moc, klape. Ahoj Umbo, nazdar. Jaký kód? Kód je stejný jako je náš support the creator, když už jste v tom item shopu, tak nezapojte právě v support the creatoru zkontrolovat, že máte napsáno Varmy OP, všechno malým, dejte si ať se moc mi ním pomůžete. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, chlape. Jak získám moderátora? Hele, vyberu si tě, kontaktuj tě, nehledej v tom žádnou složitost. Jsou v plánu i jiné hry než Fortnite, myslím do budoucna. Mrkni na pozvánku na zítřejší 12-hodinový stream, všechno se dozvíš. Je fakt důležitý, když už máš ten odběr a zvoneček, tak když ti zacinká nějaký nový stream nebo nový video, tak se na to mrknout, abys byl v obraze a neptal si se tady potom na věci, které já už jsem ti dávno řekl, chlape. Takže určitě doporučuji, dej si odběr, dej si zvoneček a doporučuji, abys tady byl vždycky s náma ready a když vydám nějaký video nebo stream, tak abys tady byl od začátku až do konce.
Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, šéfe, čau Pepino, čau čau. Budeš někdy hrát lolko, už bylo a moc vás to nebavilo, já se většinou řídím tím, co chce komunita, řídím se tím, co chcete vy, takže moc vás to nebavilo. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu a díky, že jsi dorazil, chlape. Před dvouma dnami jsem si koupil zlodějku na tvůj support the creator, tak to jsi největší šéf, díky moc. Jsem rád, že mě tam máš a jsem rád, že jsi se rozhodl mě podpořit. A Arlind Lasky poslal dalších 10 korun, děkuju moc Arlinde, moc si to ocením. A děkuju moc za obrovskou, ale obrovskou podporu, snad ti to nebude chybět, snad to nebudeš litovat a snad se ti tady u nás bude líbit, díky moc. Proč když mám ready, tak furt mám checking for updates, těžko říct chlape, těžko říct, zkus si dát třeba relog, zkus si dát verify, možná by to mohlo pomoct. Jinak už je nás tady 245 na YouTube a dalších 49 na Twitchi, takže nezapomeňte, nezapomeňte určitě zazdílet stream, nezapomeňte poslat kámošům, nezapomeňte poslat kamarádkám a nezapomeňte se hlavně připojit do customek. Nechceš hrát něco jiného než skvody a customky, je to okoukaný. Paty, pokud si neviděl pozvánku na zítřejší 12-hodinový stream, tak na něj nezapomeň mrknout na tu pozvánku. Určitě jsi neviděl, proto píšeš tady ten komentář, šéfe. Co mám dělat, když mám fobii ze žraloků a dneska se mi o nich zdálo? Tak to nevím, chlape, pokud máš fobii ze žraloků, tak bych doporučoval nejezdit nikam k moři, třeba si vybrat nějaký jezero, nebo někde, kde se úplně nevyskytují, ani se nemůžou vyskytnout. Asi bych se tomu jakoby vyvarovával, nekoukal bych na filmy se žralokama a tak dále a tak dále. Posloucháš car music, tak to vůbec nezdám, Tome. To vůbec nezdám, šéfe. Jaký máš sluchátka? Já mám HyperX, teda HyperX, mám Razery Krakeny, ale mám je teďko rozbitý, no. Já, ahoj Varmy, nazdar, nazdar, kde si mám what? Kde si mám pozret přehřívání počítače? Přehřívání počítače v nějakém softwaru. V nějakém softwaru, kdekoliv, kde máš nějaký ukazatele teploty. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, jaký heslo? Heslo je stejný jako náš support the creator, jestliže už máš zaplay Fortnite, tak nezapomeň v item shopu zkontrolovat tady v kolonce support the creator, Varmy OP, všechno malým, dej si ace, moc mi ním pomůže, šéfe. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě taky, chlapáku. On je Turbo Building Fax 5, jest, jinak bych to nedával přece do názvu streamu, chlape. Ty máš motor v ústách, je to možný. Nevím o tom, žádný jsem si tam nenechal dávat, ale je to možný, chlape. Jak si s tebou můžu zahrát? No buď se připojíš do customek, a nebo když hrajeme třeba squady s fanouškama, tak stačí napsat vykřičík squad do chatu a Nightbot by ti měl všechno napsat, důležitý je fakt si dát odběr a zvoneček, abys tady byl vždycky ready a aby si se na takovýhle věci nemusel ptát, chlape. Nezapomeň si to zkontrolovat, že máš odběr a zvoneček, že si hodil palec nahoru na stream a nezapomeň taky určitě stream zazdílet kámošům, ať se nás tady připojí co nejvíc, ať dáme full celý to lobby. Já uměl brutálně dobře stavět bez toho turbobuildingu, já jsem bez toho nepostavil nic. Jako ne, že bych s turbobuildingem něco postavil, ale aspoň postavit víc než bez něj. Do Fortniteu přidej motorky, o to už se spekuluje dlouho, ale zatím se nic neděje. Dal jsem ti odběr, tak to se šéf, díky moc si to ocením. Co máš za značku počítače? Ale já nemám jakoby značku počítače, já mám počítač složený, sám jsem si skládal, takže nemám jakože značku počítače. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, Varmy už musí být, tak se měj, užij si zbytek dne a snad si tady u nás pořádě líbilo, chlape. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, chlape. Varmy, on je Turbo Building zpátky, jo, si fakt doporučuju, zkontrolujte si, že máte odběr a zvoneček a ať jste tady vždycky mezi prvníma, ať se nemusíte ptát na ty věci, které už jsme tady řekli stokrát. Fakt doporučuju. Proč mluvíš jak desetiletý dítě? Hele, já nevím, no, prostě mám takovýhle hlas, mám takovouhle genetiku, nikdo s tím nic neradil. Prostě každý má nějaký hlas, každý má něco a já jsem rád, že aspoň někomu se to líbí. Jsem rád, že ne každý jako ty, že někoho odsoudí za to, jaký má hlas, za to, jak je velký, za to, jak vypadá. A jsem rád, že tady existují i normální lidi, chlape. Pomůže mi někdo, keď koupíme grafiku do PC, zvětší mi to FPSK, no záleží co máš za procesor a hlavně zkontroluji, jestli vůbec tvoje základní karta je kompatibilní s tvojí grafickou kartou.
Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravíte šéfe. Podle mě jen Epic Games testovalo, ako to bude komunita brát na to, keď vymažou něco, co má komunita ráda, to si nemyslím. Já si myslím, že chtěli pořešit to, aby se co nejméně používal ten dobrý ping a aby se co nejméně používal to turtlení a proto to udělali takhle, akorát si moc nevychytali to, co tam bylo. Jinak nezapomeňte, že v customkách pořád platí 4 stejné pravidla a to je nekempit, nestripstypovat, netýmovat a nepoužívat roboty. Pokud budete porušovat tyhle 4 pravidla, tak nebudeme hrát kastopky, takže důležitý je tady ty 4 pravidla dodržovat. Za 30 minut jdu znova k holiči, bo tam měla plno, ok. Jaký bys mi doporučil PC Max do 35K, ale do 35K složíš fakt raketu. Jako samozřejmě nebude to žádný úplně top počítač, ale spustíš tam podle mě všechno i třeba na full detaily a podobně. Jako za 35K je fakt dost. Ahoj Strepy, nazdar Robko, čau. Marmi, kdy bude jít ve Fortniteu, těžko říct. Zatím jsem jenom čet nějaký spekulace o tom, ale těžko říct, kdy to bude přímo ve Fortniteu. Fakt netuším. Ahoj Varmy, nazdar Venco, čau. Jde někdo trio, ale určitě tady někoho na trio najdeš, nejlepší je napsat rovnou za takovouhle zprávu nick, aby si tě rovnou lidi mohli přidávat. Ahoj Kohy, nazdar. Ten koncert asi nebude, asi ne. To už by podle mě bylo, když přidali ten skin. To kdyby měl být koncert, tak si myslím, že už by to bylo, když přidali ten skin, myslím si, že nebude. Ale těžko říct. Jaký it? No našlo se v souborech hry, že Fortnite a Epic Games vlastně pravděpodobně budou spolupracovat s tím hororem it, jak je tam myslím Pennywise, já moc na horory nekoukám, ale něco tak vidlo jste by tady psali včera na streamu, takže to by měla být spolupráce nová Epic Games a měla by to být nová spolupráce, která by měla být snad už brzo ve hře, nikdo neví jak přesně to bude nebo nebude vypadat, ale jsem na to zvědavý. Já osobně jsem na to fakt hodně zvědavej. Ahoj Varmy, nazdar Vanesko, čau. Ahoj Viktore, nazdar. Marmy, dal se ti tam palec nahoru, seš borec, díky moc. Včera jsem vyhrál s 3 killy, nice. Gratuluju. Už to jede nějaký streamstyping tady. Tohle je 12-hodinový livestream, tohle ještě není 12-hodinový livestream, pokud jsi neviděl, mrkni na moje video, kde jsem o tom mluvil na moji pozvánku, pokud si fakt neviděl, důležitý je vždycky na ty videa mrknout, abys byl v obraze a určitě ti doporučuji, dej si odběr a zvoneček, ať vždycky v tom obraze seš. Fuha, Strip Sniper 1, Anonymous Mode a šel na to. Máš tam like, sdílení, ale už musím jít. Čau, měj se a děkuju moc i za like, i za sdílení. Moc si to ocením, chlapáku. Já se bojím toho robota, z toho mám respekt docela. Mě nějaký týpek zabil z keře, kde kempil, no fuj. Takovýhle věci se vůbec nedělaj. Ahoj Varmy, nazdar. A čestá. Nice. Nice. Tady nějaký robotisko pořád. Ahoj Urby, nazdar, Varmy dáme duo kastomky, uvidíme, to záleží všechno na vás, když se budete chovat jako lidi v těch kastomkách, nebudete používat ty roboty, nebudete kempit, nebudete stripstypovat, tak můžeme hrát i jiný módy, ale když budete se chovat jako tady ten nečlověk a budete používat ty roboty, tak prostě mě to pak ani nebaví, ani to nebaví ty lidi, vidím, že lidi odchází a tak dále, takže je to ve vašich rukách.
Ten glider Zavin je luxusní, jo, mně se líbí glidery Zavin skoro v každý sezóně. Tady je někde? Zdeněk CZ. Máme ho, Mafianeu. Čau Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu chlapáku. A musíme zdrhnout. Varmy, dáš kastouky, tohle jsou kastouky, chlape. Tohle jsou kastouky. On mě zabil robotem, nemůžeš to nějak kiknout, no kdyby to šlo, bylo by to parádní. Kdyby to šlo, byla by to paráda, kdyby šli kikovat lidi, kteří používají roboty. Jediný, co můžu udělat, je si je zablokovat a oni se pak nemůžou do té kastovky připojit, takže když já uvidím, že někdo bude streamstypovat nebo bude používat roboty, tak si ho zablokuju a on pak do další kastovky se připojit nemůže. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar. Zdravím tě šéfe. Už se těším, jak budeš pařit 12 hodin, no já se, abych ti pravdu řekl, na to ani moc netěším. Jsem na to zvědavý, jestli to vůbec zvládnu. Pařit, jak ty říkáš, 12 hodin. Co říkáš na ten štít? Jo, mně se to docela líbí, já si myslím, že by se to mohlo i používat třeba co se týká cash cupu a podobně, takže mně se to docela líbí. Tady čestá, nice. Nice, nice, nice. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Jak se můžu připojit do toho, do kastovek? Buď když hrajeme kastovky, tak se připojíš do kastovek, a nebo když hrajeme schody s fanouškama, tak stačí napsat vykřičník schod do chatu. Bude záznam z toho streamu, pokud ho YouTube dokáže zpracovat, tak by záznam měl být, ale důležitý je, jestli to YouTube dokáže zpracovat nebo ne. Já jsem si měl vzít ten velký. No a si dáme na 10 HPček. On de facto zase turbo building je zpátky ve hře. Tady ještě čestá. Jo, to je tady ta nahoře. Už jde nějakým způsobem sebrat tady ta nahoře čestá v tilty. Já vím, že vy to máte nahraný, ale nevím, jestli prostě jakým způsobem tady ta čestá jde sebrat, když tam nespadnete rovnou ze zhora. Nebo když tam neskočíte z toho druhého baráku. Zkus dát 15 kilů, ale uvidíme, budu se snažit. Vždycky se snažím dát co nejvíc kilů. Ahoj šavy, nazdar, nazdar. Marmi, dal jsem ti odběry zvonec, jsi borec, díky moc. Šíva Kovář je ten, co používal toho robota, no tak už je po něm, oši. Jak dopadl včerejší zápas? Včerejší zápas docela pohoda. Včerejší zápas se docela zadařil, takže docela pohodička. Jako mě osobně se moc nepodařil, ale týmu se podařil. Co je to stream style? Největší strabárna. Ahoj Mikingu, nazdar, nazdar. Jaj, škoda no, škoda. Moc stream sniperů, to se fakt nedá hrát poslední dobou tady ty kastovky. Vsadím se, že tohle je headrest, že určitě stream snipoval. Jaký post hraješ, většinu kraj zálohy nebo na kraj útoku, jakdy? Jakdy, hoši.
Čau Varmy, ahoj ahoj, zdravím tě na streamu, díky, že jsi dorazil a snad se tady u nás bude líbit. Kam mám napsat to vykřičík squad? No většinou do chatu. Většinou do chatu a měl by ti najdvor všechno napsat. Varmy, dal se ti odběry zvonec, jsi borec Zoši, chybí nám 3 noví odběratele do 38 800, takže kdo jste ještě nedal odběra zvonec, tak ho tam nezapojte plesknout, moc tím podpoříte a samozřejmě čím víc odběratelů, tím více taky stream bude doporučovat novým a novým lidem, takže rozhodně nezapojte zkontrolovat odběra zvoneček, nezapojte zkontrolovat palec nahoru na stream a nezapomeň taky určitě zkontrolovat, že máš follow na Instagramu. On by tě nezabil, kdyby si postavil jednakrát jedničku, no on by mě hlavně nezabil, kdyby nestream stypoval. To je jasný. Hrajete někdo Bravo Stars? Určitě jo, spoustu lidí tady hraje Bravo Stars. Spoustu z vás hraje Bravo Stars, hodně mi tady o to píšete, takže bychom to třeba nikdy na streamu mohli dát. Co bude teďkon za mod? Teď možná dáme nějaký moving zóny, uvidíme. Možná dáme ještě jednu šanci, jestli se už začnete chovat jako lidi, ale těch šancí poslední dobou bylo nějak moc a stejně pořád se lidi nezačali chovat jako lidi, takže spíš asi dáme nějaký ty moving zóny. Co děláš za sport? Hraju fotbal a hraju stolní tenis. Tady ty dva sporty dělám vlastně skoro každý den. Ahoj Varmy, nazdar, jaký máš procesor? Mám i5-ku 6400, mám i5-ku, není to úplně nějak mega jako dobrý procesor, ale myslím si, že zrovna na takovýhle streamování, hraní Fortniteu to stačí, spíš bych potřeboval novou grafickou kartu, protože grafickou kartu mám GTX 960, takže to by to spíš chtělo novou. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě šéfe, díky, že jsi dorazil. Snad si tady u nás bude líbit a snad si to tady pořádně užiješ. Varmy, jak to jde? Hele, dneska to jde fakt v pohodě. Když vyhraješ, dám ti 2000 korun, neslibuji něco, co nemůžeš splnit, chlape. Ale je pravda, že je jako fakt malá šance, že bych v customkách vyhrál. Dáme duo customky, ale nevím no, jelikož používáte roboty v solo customkách a týmujete i v solo customkách, tak nevím, jestli si zasloužíte duo customky. Kolik stál tvůj počítač? Stál 23 tisíc, ale už je to dlouho. Stál asi před 4 rokama tolik, teď si myslím, že má hodnotu tak maximálně bych řekl 10-15 tisíc. A rozhodně teď za ty peníze, za který jsem já ho koupil, byste sehnali daleko, ale daleko lepší počítač. Jak se mám připojit na customky? Ukazoval se to tady několikrát na streamu, několikrát jsem to ukazoval, takže pokud si neviděl jakýkoliv ze streamu, tak když tak doporučuji, všechny záznamy jsou na YouTube, můžeš se vždycky mrknout ze záznamů. Sorry, já jsem nevěděl, že se nesmí robot, nesmí se streamstypovat, používat robot, týmovat a nesmí se kepit, takže tady ty 4 pravidla, když nebudete dodržovat, tak customky prostě nebudou. Oni vrátili turbo building, yes, vrátili turbo building. Fajtil jsem s týpkem a zbylo mu 5 HP, to se stane. Pokud nedáš jeden týden customky, tak si koupím člena. A co kdyby jsme to udělali takhle, že si ho koupíš, i když dám ty customky. Já byl na Twitchi a ty si řekl, že mám jít na YouTube, takže jsem tu, tak to se šéf, díky moc. Moc si to cením a jsem rád, že sleduješ i na YouTube. Za jaký fotbalový tým hraješ, to ti zatím neřeknu, ale třeba někdy v budoucnu se to rozvíš, chlape. Ten týpek je dobrý, podle mě to je Headred. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Varmy, mám tvůj support the creator, tak to jsi největší šéf, díky moc. Děkuju moc za obrovskou podporu a jsem rád, že jsi se rozhodl mě takhle podpořit a že jsi se rozhodl mě podpořit tak, že jsi zvěděl do support the creatorů, moc si to ocením. Proč mají všichni anonymous? No, protože většinou jsou to stream snipeři a mají to kvůli tomu, aby jsme nepoznali, kdo z nich má jaký nick a kdo z nich jaký nick má potom v chatu. Ahoj Ziggy, nazdar. Varmy, já si taky koupím člena, je to na vás. Já nechci hledat záznam mezi hodně streamama, to mi nemůžeš říct nebo to ukázat, no stačí do výběru modu, tam si kliknout na custom option, zadat tam kód a dát play a pokud ti to takhle nestačí, tak stačí se mrknout fakt na ty záznamy a je dobrý se na ty záznamy mrknout, abys byl v obraze a nemusel si se ptát na věci, na které už tam je určitě odpověď. Peter si jako nemáme proti sobě asi nic, ale že bysme se jako nějak kamarádili nebo takhle, tak to asi taky úplně ne.
prostě rádi si spolu zahrajeme, já třeba ho respektuju jako tvůrce, ale jakože bychom byli nějaký real time kámoši nebo něco takového, tak to zatím ne, ale co není, může být. Ahoj Varmi, jsem tu nový, tak tě tady zdravím, díky moc, že jsi dorazil a snad se ti tady u nás bude líbit a snad si to tady pořádně užiješ. Jaký bys mi doporučil PC do 35K? Podle mě bych ti doporučil, zeptej se nějakého odborníka a zkus se s nějakým odborníkem domluvit na tom, jaký ten počítač bys chtěl ty a jaký ten počítač by ti stačil, na co to potřebuješ, jestli na hraní a tak dále a oni ti ho určitě složí. Jsi mega frér, obdivujem tě, jako zvládáš streamovat dvakrát, třikrát do dňa, jakdy? Někdy jako se mi třeba ani nechce zapnout ten stream, ale pak si přečtu pár zpráv na Instagramu a hned mám chuť ten stream zapnout, hned mám chuť si zahrát s váma, takže jakdy, no, někdy prostě třeba mám fakt chuť si pokecat s váma, zahrát si s váma, zrovna třeba dneska ráno jsem měl hrozně, ale hrozně obrovskou chuť zapnout ten stream a jít si s váma pokecat, takže zrovna dneska jsem na to fakt náladu velkou měl, nikdy třeba ta nálada není taková, ale hned jak si přečtu pár zpráv od vás, tak hned je to lepší, takže určitě, prostě jak kdy. Každopádně já jsem rád, že i když streamu dvakrát denně, takže to dvakrát denně sledujete, že tady dvakrát denně jste se mnou, že to lajkujete, že to sdílíte, že followujete na Instagramu, že mi máte v supportu, že kupujete členy, moc si toho vážím a hlavně vám za to všem hrozně moc děkuju. Zítra budu mít nové sluchátka, no tak snad s týma bude padat jeden win za druhým, šéfe. Snad s novýma sluchátkama to bude jeden win za druhým. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu, chlape. Mám taky tvůj support creator, tak to jsi taky šéf, díky moc. Pozdravíš moji maminku, zdravím všechny maminky, tatínky, strejdy, babičky, tety. Zdravím všechny i vás, kteří jste dorazili na dnešní stream a snad se vám tady u nás bude líbit a pořádně si to tady užijete. Nezapojte zkontrolovat, že máte odběr a zvonec, ať jste tady vždycky mezi prvníma. A nezapojte taky dát follow na Instagram BarmiOP. Proč to spektejtuješ? Protože hrajeme customky. A customky vždycky spektejtujeme až do konce. Ahoj Varmi, nazdar, kouká tvoje girl na tvoje streamy? Ne, určitě ne, ona moc není jako na hraní her, ona moc není na tady tu gaming scénu, ona studuje vysokou stejně jako já, takže má toho taky plný brýle na to, aby se všechno naučila a na to, aby se všechno zvládnula, chodí taky na brigádu, takže určitě to nesleduje a asi by to ani nebyl content, který by byl úplně pro 20letou holku, to si nemyslím. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu. Moje mamka dostala 800 korun dýško a nevzala ho, ty kráso, tak to máš mamku docela frajerku, že dostává takýhle dýška. Ale tak zase, jak se říká, hloupej dává, ale hloupější nebere, takže měla to asi vzít. Bude streamy odpoledne, pravděpodobně jo, když si dáš odběr a zvoneček, tak bys měl vždycky na každý stream dorazit včas. A pravděpodobně bude streamy odpoledne, uvidím jak dlouhej, uvidím jak to rozjedeme odpoledne. Každopádně měl by být streamy odpoledne, takže doporučuji, dej si odběr, dej si zvonek. A měl bys tady být vždycky s náma ready na každý další streamy, na každý další video. Vyhrál jsi už někdy své kastopky, jo, vyhrál jsem už kastopky, pokud jsi neviděl, tak když tak můžeš mrknout. Video z těch kastomek by mělo být na YouTube, byly to dokonce kastomky Only Tilted, všechny ty videa jsou na YouTube, já už mám na YouTube teďko přes 500 videí, takže pokud se nudíte, když zrovna nestreamuju, tak můžete koukat na nějaký záznamy, můžete koukat na nějaký videa a tak dále. Já tě supportuju už 2 sezóny, tak to se šéf, díky moc, moc si to ocením. To jsem pokazil, ale to nevadí, dostal jsi se do late gameu. To i tak je dost dobrý. Já už jdu, tak bye, čau, měj se. No Chrissy chodí sem docela pravidelně, takže vím, kdo to je. Dáme duo kastovky, hoši, kdybyste se chovali jako lidi, můžeme hrát kastovky klidně celý stream, ale prostě já fakt nevím, co už mám dělat víc, abych vám nějak vštípil do hlavy to, že nesmíte stream stypovat, používat roboty, kempit a týmovat. Já fakt nevím, jak vám to mám do té hlavy zandat, nevím, jak vám to tam mám nahrát, nevím, jak to mám udělat, abyste si tady ty 4 věci zapamatovali a když tady ty 4 věci budete dodržovat, budete si je pamatovat, tak klidně můžou být kastovky prostě celý stream, můžou být od začátku do konce, ale musíte si pamatovat tady ty 4 věci. Ahoj Varmi, nazdar, zdravím tě na streamu.
Varmi, je tady 70 lidí na Twitchi, no to je neskutečný. Jako 70 lidí na Twitchi je fakt mega moc. A to už je skoro i na partnerství s Twitchem. Já teďkon z Twitche nemám vůbec nic, že se na Twitchi koukáte. Nemám tam ani jakože suby, ani bity, ani nic takovýho. Každopádně jsem rád, že jste si rozklikli můj stream třeba i na Twitchi. Pokud by tady náhodou byl někdo, kdo ještě třeba nemá follow na Instagramu i z Twitche a odběr se zvonečkem na YouTube, tak ho tam nezapomeňte hodit a moc mi tím pomůžete. Určitě doporučuju, dejte si odběr, dejte si zvoneček a určitě doporučuju taky, nezapomeňte i vy z Twitche rozkliknout ten YouTube stream, hodit si tam odběr a zvoneček jako maty a nezapomeňte tam dát palec nahoru, moc mi tím pomůžete. Můžu ti poslat na Instagramu i návrh na PC sestavu, ale já už se v tom moc nepohybuju, takže radši to spíš pošlu nějakému odborníkovi, nechci ti poradit něco, co bys pak nebyl spokojený nebo něco takového, takže radši bych ti doporučil asi to někomu spíš dej jako někomu, který má aspoň trošku v tajtom ohledu přehled. Ahoj Varmy, nazdar, zdraví tě na streamu. Budou suby na Twitchi asi v nejbližší době nebudou, protože já mám furt hlavní streamovací platformu YouTube a furt hlavně streamu na YouTube a kdybych vlastně chtěl streamovat jenom na Twitchi, chtěl bych mít suby a chtěl bych mít partnerství, tak bych nemohl streamovat i na YouTube a na D-Live zároveň, takže to nevím, jestli dáme, každopádně pokud bys mě chtěl měsíčně podpořit, můžeš zvážit členství na YouTube. Můžeš zvážit měsíční podporu to členství, který je daleko levnější než třeba zrovna subscribe. Nemůžu si tě přidat do friendu, já mám nastavený auto decline, každopádně pokud si chceš zahrát, když hrajeme třeba squady, tak stačí napsat vykřičík squad do chatu a Nightbot ti všechno napíše. Ahoj Ogo, nazdar. Je tady někdo, kdo rozumí počítačům, ale určitě, spousta lidí tady je, která rozumí počítačům a která ti v tady to poradí. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě šéfe, díky, jsi dorazil a taky užívej. Jinak už dal chybí jenom dva nový odběratele do 38 800, takže kdo jste ještě nedal odběr, nezapojte ho tam dát, moc mi ti pomůžete a hlavně tady budete mezi prvníma, takže to se rozhodně vyplatí, Horste. Vendu a Šalomounová dala odběr, díky moc Vendy, nezapoj taky vedle odběru zvonec pro oznámení. Vím, že to hodně opakuju, ale spousta z vás ten zvonec nemá a pak když vydám pozvánku na 12-hodinový stream jako včera, tak spousta z vás ještě tu pozvánku neviděla, takže kdo jste ještě neviděl, určitě se mrkněte. Dneska je přišly sluchátka z AliExpressu za 179 korun a zatím si je nemůžu vynachválit. Ne všechno, co je z Číny, je špatně, jo, já neříkám, že všechno, co je z Číny, je špatně. Marmi je lag by neměl být, je 0% ztracených snímků. Je úplně 0% ztracených snímků, takže pokud je nějaký lag, tak by to mělo být asi pravděpodobně u vás. Já jsem třeba na počítače úplně levej, no já jsem zase úplně levej na hraní her. Jako já na to, kolik mám nahráno na Fortniteu nebo kdekoliv, tak fakt jsem na to levej. Teď koukám na tvůj channel a mě se zrušil odběr a já říkala, že mi ty streamy nechodí. No bohužel YouTube v dnešní době takhle funguje, že prostě občas ten odběr zruší a musíte si to fakt jednou za čas zkontrolovat. Každopádně Andy Boy 100 nebo 210, chtěl jsem říct 120, dává win v tady tý solo customce. Gratuluju Andymu, dám vám ještě jednu šanci, dáme ještě jednu další solo customku. Dodržujte tady ty 4 pravidla, pokud chcete další customky, a to je streamstypovat, netýmovat, nepoužívat roboty, nekempit. Heslo do tady tý customky je Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady. Připojte se a hlavně, když už se tam připojíte, zkontrolujte, že v item shopu máte tady v kolonce support creator napsáno Varmy LP, všechno malým, dejte si jace, moc mi ti pomůžete. Zahraj si někdy Fifu, to by mohla být sranda i s fanouškama. Já nevím, jestli by to tady byly úplně, aby tady byly úplně lidi, kteří by sledovali Fifu, no ale třeba jo, těžko říct. Ahoj Varmy, nazdar, Varmy, nejsi zas tak úplně levej na Fortnite, no ale jako podle toho, kolik mám nahráno, tak jsem mega levej. Představte si, že prostě já hraju Fortnite skoro každý den tady hraju s váma, streamu s váma a tak dále a představte si prostě, že kdybyste to hráli vy, který máte talent na hraní her, tak jak byste byli dobrý, jak byste to uměli a tak dále, takže
Jako já fakt na to moc dobrý nejsem a moc dobrý nejsem na tady ty věci, jako je hraní her a podobně. Marvi, máš merch? Zatím merch není v prodeji, ale bude určitě o něj zase nějaká soutěž. Kožat David dá odběr, díky moc kožo, nezapojit taky vedle odběru zvonec pro uzdávení, chlape. Co se stalo s Twitchem? Na Twitchi všechno normálně funguje, 66 lidí, všechno normálně funguje. Epic Games poslechl komunitu, ale iba tento ráz, to je pravda, Moxíku. To je pravda, šéfe, iba tento ráz poslechlo Epic Games komunitu, ale zase, ber to tak, že aspoň Epic Games poslechlo a aspoň tu komunitu trošičku poslechlo. A aspoň v něčem, když už ne v robotech. Je level 38 málo, nemyslím si. Jako zatím je do konce sezóny ještě asi 39 dní, takže to stíháš jako nic. Teď se vstal, ahoj, jak je to s tím turbobaldingem? Hele, záznam ze streamu bude na YouTube, můžeš se pak určitě mrknout. A přeju ti dobrý ráno, dej si dobrou snídaní a nebo si můžeš stream přetočit, chlape. Každopádně turbobalding je zpět, ale jsou tam ještě další změny, další věci, které jsem říkal na začátku streamu, tak pak na to můžeš mrknout. No tak to rozdávám free subs, to nevím, jestli na takovouhle otázku se vůbec hodí nějaká odpověď. Budou ty kastovky, tohle zrovna je kastovka, chlape. Tohle zrovna je kastovka, jak se na to vůbec můžeš zeptat, když už máme teďko druhou kastovku. Za tři dítě budu sledovat 2 roky, myslím, tyjo, tak ten mazec. To je fakt mazec. Patrik 27 dal odběr, děkuju moc, Páťo, nezapomeň vedle odběru zapnout zvoneček pro oznámení a děkuju moc za ten odběr, chlapáku, moc si to cením a snad se jí tady u nás bude líbit. Můžeš třeba zvážit i to, že hodíš ten follow na Instagram a kdybys mě chtěl zdarma podpořit, tak můžeš tak, že si do item shopu zadáš kód support the creator Varmeo P, všechno dohromady, všechno malým. Mám jen 10 vinů a mám level 86, tak to není o vinech, to je o tom, jak hraješ. Můžeš třeba hrát Team Rumble, kde ty XPčka jsou daleko větší a daleko líp se tam XP, takže to není o levelech, kolik máš vinů. Turbo Building je zpět, akorát to má takovou výjimku, o který jsem mluvil na začátku dnešního streamu. Ten Anonymous byl head red, jo, instant karma za ten stream snipe, dostal trapou na konci. Jak si můžu u tebe udělat moderátora? U mě se moderátor nedělá, já si moderátory vybírám sám. U mě se fakt moderátor, jakože bys řekl, hele, teď si udělám moderátora a uděláš si moderátora, ne? Takhle to nefunguje. Já jsem nikdy nebyl v top 30 ve Fortnite, to je jenom o tom, jak budeš hrát. Když budeš hrát, tak se budeš zlepšovat. To není jako vůbec o tom, jaký váš skill nebo podobně. Vem si, že i já jsem dal nějaký viny a to jsem absolutní noob. Žádný strip snipery tady neberem, chlape. To ne. Ani takovýhle strip snipery. Oši, dodržujte fakt ty pravidla. Chovejte se jako lidi. Ahoj, Varmy, nazdar. Zdravím tě na streamu. Kolik máš modů na Twitchi? Na Twitchi jsou myslím 3 nebo 4 moderátoři, na DLiveu 1 a na YouTubeu 10 myslím. Varmi, máš adresu, že bych ti něco poslal? No adresu mám, ale zatím ještě dárky nepřijímám, ale třeba si někdy už udělám ten PO Box a třeba někdy v budoucnu, ale teď v nejbližší době asi zatím ne. A už je další stream sniper. Ahoj, Varmi, nazdar, čau, slabko, zdravím tě na streamu, chlape. Jinak díky za toho člena, já jsem ti nepoděkoval včera na streamu, protože už jsem to nestihl a prošvih jsem to, takže díky za toho člena, moc si to ocením a omlouvám se, že jsem ti nestihl poděkovat, šéfe. Co je to DLive? DLive je nová platforma, hodně jí zpropagoval PewDiePie, můžete určitě i na DLive brknout. Normálně se to píše DLive, je to normálně aplikace na telefon, podobně jako Twitch. To jsou kastovky, yes, to jsou kastovky.
přebitý. Ježiši, on to nebyl přebitý. Hoši, fakt ne, stream snipujte, chovejte se jako lidi, come on. Neříkejte, že do Happy spadla půlka serveru, je tak. Můžu též customky, každý, kdo se připojí, tak si může zahrát, to je jasný. My tady neděláme rozdíl v hráčích, prostě každý má stejnou šanci, jestli zahraje. Je mega dobrý level 64, no jako level 64 je dost dobrý. To máš daleko větší level než mám třeba já. Jsem ho nezabil. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Oni chtějí jenom machřit s tím, že tě zabili, a kde jako s tím machří? To až přijdu do školy, tak s tím machří v družině, nebo jako já nechápu. Já myslel, že právě ty customky jsou, aby jsme si vyzkoušeli to, co jsme se naučili, a že jsou z toho důvodu, že si chceme pozkoušet to, kvůli čemu trénujeme v kreativu a podobně. Pamatuješ si, jak nám to dalo třikrát random spolu na kastopky? Může se stát. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar. Zdravím tě chlapáku, díky, jsi dorazil. Jdou podle tebe na Halloween skutru, právě, myslím si, že jo. Pro ten loot? Z toho se nedá střílet z tohoto okra? What? Já myslím, že se z toho dá střílet z toho okra. Můj bratr tě v přechvílí stream snipoval, no tak ho za to pěkně pleský a nejmu pořádný záhlavec, protože to se nedělá. Čau Varmy, ahoj, ahoj, zdravím tě na streamu. Dneska si objednal nový PC, tak to ti hrozně přeju. Snad nový PC bude dělat jen a jen správnou věc a snad nový PC se ti bude dařit. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, jsi dorazil chlape. Ahoj Freddy, taky tě zdravím chlapáku. Co jsi měl nechat ty jungrifty. Ano, na to matro. Já jsem na to neměl matro, no, na ty buildfighty. Možná jsem si měl vyhodit ještě ty jungrifty, aby mi to nějaký matro spadlo. Ahoj Varmy, nazdar Diego, čau čau. Uděláš Wild West customky? Wild West customky ani nevím, že ten mod je ve hře. A ani nevím, v jakým je, jestli je to v duech, v solech, těžko říct, chlape. Když se budou lidi chovat jako lidi, tak dáme nějaký třeba i Wild West customky a podobně. Ten musí být nahit. Come on, kde je? Nice. Čau Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, jsi dorazil chlape a užívej stream. Potřeba bych nějaký healy.
Prečo 2 hodiny streamu, co? Já nechápu teďka vůbec co myslíš, šéfe. Jinak zase mi blbude tady USBčko u myši. Ta myš bych chtěla už asi taky fakt pořešit. Varmi to vyhraješ, to si nemyslím. Já jsem nikdy svoje customky v poslední době nevyhrál, jako vy všichni se hrozně zlepšujete, hrajete fakt dobře a já jsem pořád stejně špatný, takže jako nemyslím si, že bych měl nějakou šanci vyhrát svoje customky. Jako uvidíš, až v late gameu potkám ty lidi, kteří to mají fakt natryharděný a kteří jsou fakt dobrý, tak uvidíš, že nebudu mít šanci v těch buildfightech. Perci hraje do odběr, díky moc šéfe, nezapojď vedle odběru zapnout zvoneček pro oznámení. Ty Wild Westy jsou duo, tak to asi nedáme. Jako já, co mám tak zkušenosti, tak spíš v těch duech, tak tam streamstypuje se víc, než třeba v těch solech, a hlavně v těch solech ty 1v1, tak se dá aspoň trošku ovlivnit. Nice. Kedy je 12-hodinový stream? Mrkni na pozvánku, šéfe, pokud jsi ještě neviděl, je na YouTube. Určitě nezapomeňte si zkontrolovat, že máte odběr a zvoneček, ať vždycky dorazíte na každý ten stream včas a ať se pak nemusíte na takovýhle věci ptát. Je zpátky Turbo Building? Yes, Turbo Building je zpátky. Varmi, ty jsi takový najeťák, no já rozhodně. Já jsem fakt špatný, Yoshi. Wild West je v duech, jo, už to někdo psal do chatu. Byl jsem na party, fuck. Takhle v týdnu, jo. Ty krása, tak to nevím, jestli bych si dal party v týdnu. Ale tak proč ne, když máte prázdniny? Proč ne, chlape? Keď slyšíš true obl ammo box, vypadnou ti z toho věci, přesně tak. Je to, myslím, ale už od předminulého updateu. Nejsem si teda úplně jistý, ale myslím si, že už od předminulého updateu to takhle funguje. Zkus jednou duo customky, zkoušeli jsme včera nebo převčírem, ale třeba nějaký duo dáme, uvidíme. Uvidíme, hoši. Bude streamy zítra, pravděpodobně jo, zítra by měl být 12-hodinový stream, pokud si neviděl pozvánku, měl by být na YouTube, dej si odběr, dej si zvoneček, dej si follow na Instagram a měl by si dorazit vždycky na každý stream včas. A jaký bývala čestá, ne, nebo ne? Varmi, naštvat je ten Turbo Building, no jsem rád, že Epic Games konečně poslechl komunitu, když už ji neposlechli s robotama a aspoň takhle ten Turbo Building odstranili, když už s robotama neposlechli, takže za to jsem rád. Co máš za klávesnici? Mám Bloody B120 od A4Techu. Ten poměr je ostře tady ten týpek. A jsem mu taky sniperku asi. Ahoj Varmi, nazdar. Byl jsem uklízet a dostal jsem 10 euro, paráda. Dáš mi jednu za sledování, až budu mít nový počítač, tak určitě, ale nedokážu si představit, že ještě tady můj počítač, můj dědeček počítač, bude... Tyjo, já musím koupit tu novou myš, koukejte, jak mi to blbde, jo, držím pravý tlačítko a úplně brutálně mi to blbde. Sakra, musím pořídit novou myš. Ahoj Varmi, nazdar Juro, čau. Moc panca matra, vím o tom, hoši. Vím o tom, že moc panca matra.
Dám si toho píka. Ahoj Varmi, jak se máš? Mám se skvěle. Doufám, že i ty se máš skvěle a snad se tady u nás bude líbit. Tady nejsem v zóně, ale to nebyl asi moc dobrý krok. To asi nebyl moc dobrý krok se tady zakempit. Budou customky, tohle jsou customky, šéfe. Tohle jsou customky. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu. Oni vrátili turbo building, yes, turbo building už je ve hře. Jaj, to měl se editnout. Ten jde po mě ale hodně tady ten týpek. A tady nějaký kemper. Oši! No tak, nekempit. A škoda, ale dobrá hra. Dobrá hra, dobrá hra. Ahoj Varmy, nazdar Matesko, čau čau. Zdravím tě na streamu, díky, že jsi dorazil a užívej stream chlapáku. Snad se tady u nás bude líbit a snad si tady pořádně užije, šéfe. Jinak, kdo jste ještě neudělal palec nahoru, tak ho tam nezapojte mrsknout, moc lidi podpoříte. A pokud by tady byl někdo novej, tak si nezapojte dát odběr a zvoneček, ať dorazíte na každý stream včas. A nezapojte taky určitě zkontrolovat, že máte v item shopu v kolonce support creator napsáno Varmy OP, moc mi tím pomůžete. Myslíš si, že je správně, aby se mi někdo zbál, že mám blbé jméno Simon a ne Šimon, co? To si nemyslím, že je správný, vždyť to je úplně jedno, kdo má jaký jméno. Zrovna děláš customky a já nemůžu napočítat. Ajajaj, tak to nevadí, hele, já hraju s fanouškama fakt skoro pořád. Ahoj Ondro, nazdar, nazdar. Já hraju fakt s fanouškama skoro pořád. Může se mi sekat PC kvůli tomu, že mám málo gigabajtů ramky? Těžko. Jako záleží, co tam máš spuštěnýho, samozřejmě pokud tam těžíš nějaký kryptoměny nebo něco takovýho, tak asi třeba jo, ale spíš většinou to má za, spíš většinou je příčina, buď že se ti přehřívají komponenty, nebo Twitch, teda nebo grafická karta, nebo procesor a tak, ale jinak málo kdy to má na svědomí ramka, ramky ve finále moc nepotřebuješ, pokud nerendruješ, nevěnuješ se třeba grafice a podobně, tak ve finále moc nepotřebuješ, bych řekl, ramek. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, šéfe. Díky, že jsi dorazil a užívej stream. Snad se ji tady pořádně bude líbit a snad si to tady pořádně užiješ. Jinak, kdo jste neviděl ještě pozvánku na zítřejší 12-hodinový stream, tak určitě mrkněte. Zítra bychom měli streamovat 12 hodin, doufám, že to přežiju. Musím si dneska nakoupit nějaký zásoby, udělám si tady dobrý čaje, koupím si vodu, koupím si něco sladkého, koupím si nějaký sušenky, udělám si nějaký maso nebo něco takového ke streamu a budeme streamovat 12 hodin v kuse, budeme streamovat různé hry, pokud jste neviděli. Pokud jste neviděli určitě tu pozvánku, tak na ní nezapomeňte mrknout. Jak dlouho ještě bude stream? Stream uvidíme, podle lidí. Podle toho, jak vás to bude bavit, podle toho, jak to budete sdílet, jak to budete lajkovat. Záleží na vás. Nemám to udělaný tak, jako že bych prostě měl připravený, že tady ten stream bude mít 2 hodiny, tenhle stream bude mít 3 hodiny. Většinou je to podle lidí, já se snažím s lidma hodně komunikovat, hodně se snažím s těma probírat různé věci a když vidím, že je zájem o další hry, že je zájem o to, aby ten stream byl delší, tak ten stream klidně můžu prodloužit. Co si myslíš, že pro ty, co budou mít Scooter Bra Rock, dostanou fialovou verzi, je to možný? Četl jsem o tom, že prej by možná, není to samozřejmě nic určitýho, ale že ty, který mají Scooter Bra Rock, tak dostanou fialovou verzi a ty, který mají Scooter Bra 2 roky, tak dostanou červenou verzi. Ale nejsem si jistý, uvidíme no, uvidíme, necháme se překvapit. Ahoj Gabčo, čau Haní, čau čau. Ahoj Suzy, taky tě zdravím. Mám tě v support creator, tak to si děti šéf a moc ti za to děkuju, děkuju moc, že mi máš supportu. Hraješ CSko? Už moc ne, ale dřív jsem hrával hodně. Tady ten celý můj účet je vybudovaný hlavně na CSku, celý můj YouTube.
ale ze začátku jsem streamoval hodně CSGO, CSGO Gamble a podobně, můžeš se mrknout na moje starší videa, na moje starší streamy, ale jako hodně jsem dřív byl zaměřený na ten Gamble, na CSGO a podobně, ale teď už dávno jsem CSGO vynechal ze svého repertoáru nějak tak častěji, občas si ho zahrajeme z nostalgie, zítra by taky mělo být z nostalgie, protože je tady spousta lidí, který má CSGO radši třeba než Fortnite, a bude určitě zítra i nějaký Eurotrack i uvidíme, jak vás to bude bavit. Určitě začneme Fortnitem a pak uvidíme, co bude dál. Ahoj Honzo, nazdar. Kde se to bude streamovat těch 12 hodin? Bude to normálně na YouTube, na DLiveu i na Twitchi. Na všech tady těch třech platformách. Kde si koupím člena? Hele, člena máš vedle odběru takový připojce, tam na to klikneš a máš tam takový modrý připojce a tam si můžeš vybrat, jak tě chceš podpořit, můžeš si vybrat jakou částkou a funguje to na měsíční bázi, podobně jako subscribe na Twitchi. Ahoj Varmy, nazdar, uděláš mi reklamu, pokud chceš jakoukoliv reklamu, piš na obchodní e-mail, co můžeš nabídnout, co si od toho představuješ, jestli chceš příspěvky na stories na Instagram, jestli chceš příspěvek na Instagramu, jestli chceš video, jestli chceš logo na streamu, těžko říct, piš na obchodní e-mail a tam by ses měl všechno dozvědět. Mě mrzí, že zítra děláš 12-hodinový stream a já se vracím až v sobotu z dovolený, záznam by měl být na YouTube. Tak snad se mrkneš ze záznamu, šéfe. Až bude v shopu Red Knight, ne Love Ranger, tak si to koupím pod tvým support the creator kódem, tak to se šéf, díky moc. Jsem rád, že máš supportu a i kdyby si koupil jenom jednou za sezónu Battle Pass, tak už ti mi hrozně moc pomůžeš, takže za to ti patří obrovský díky a snad se ti tady u nás líbí natolik, že mě budeš podporovat i dál v budoucnu, díky moc. Já už sleduju tenhle stream 3 hodiny, tak to se šéf, díky moc si to ocením. Proč nemůžem kempit v customkách? No protože to ti nic nedá, co ti dá to, že budeš kempit? Customky se nepočítají do KD, customky se nepočítají do Vinu, customky se nepočítají nikam a to, že budeš kempit, tak ti nic nedá, to tě nikam neposune. To, že budeš fightit, to, že budeš se snažit hledat chyby v těch fightech, který si udělal, proč si umřel, to, že budeš prostě se snažit si zahrát nějaký build fighty bez stream stypování, bez robotů, tak to ti něco dá, to tě nikam posune, ale to, že prostě budeš kempit, nebo to, že budeš streamovat, nebo stream stypovat a podobně, tak to ti vůbec nic nedá, takže proto z tady toho důvodu máme ty 4 pravidla. Protože customky jsou hlavně o tom, aby si právě oskoušel to, co si se naučil, to, co si trénoval celou dobu v kreativu a tak dále. A proto máme ty 4 pravidla, nestream stypovat, netýmovat, nepoužívat roboty a taky samozřejmě určitě nekempit. Kdy to zítra začne, všechno se dozvíš v té pozvánce, pokud jsi neviděl, určitě se mrkni, pozvánka by měla být určitě na YouTube, takže pokud jste kdokoliv z vás neviděl pozvánku, tak mrkněte a hlavně zkontrolujte odběr a zvoneček i vy, co jste na Twitchi, ať jste právě po Praze, i když se prostě děje třeba něco jiného než jenom stream, i když třeba vychází videa a tak dále, takže určitě doporučuju, mrkněte se na ty pozvánku a mrkněte se vždycky na ty videa. Jinak Foskuře vyhrává tady tu solo customku, v minulý customce říkal, že to pokazil, takže teď se mu to zadařilo, takže GG, well played. Tady tu customku jsem si docela užil i já, docela mě to bavilo, dal jsem tam 9 kilů, takže docela pohodička. A teďkon jdeme dát buď další customku nebo moving zóny a vy budete moc rozhodnout o tom, co bude, jestli bude customka nebo jestli budou moving zóny. Já vám teďkon vytvořím tady straw pool, aka hlasování, jestli dáme customky nebo jestli dáme moving zóny, vytvoříme. Dám tady, co bude dál a buď to bude customky a nebo moving zone. Vytvořil jsem teďko stropu, rozklikněte si ten odkaz, který vám teďko přijde do chatu a hlasujte tam, přijde vám do chatu i na YouTube, přijde vám do chatu i na Twitch, takže hlasujte tam na tom odkazu a můžete tam hlasovat vždycky jenom jednou každej, takže si to rozklikněte a něco tam odhlasujte, záleží podle vás. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě šéfe, díky, že jsi dorazil a užívej stream chlapáku. Jinak když už teďko mám chviličku času a je tady přes 350 lidí, tak mrknu, kolik z vás novejch přibylo na Instagram. Kdo nemáte fakt follow na Instagramu, nezapomeňte ho tam dát. Na Instagramu jsem docela dost aktivní, přidávám tam spoustu příspěvků. Třeba zrovna hned dneska jsem tam dal turbo building, jak bude vypadat.
hned tu změnu jako první, abyste to všichni věděli jako první, takže kdo jste ještě nehodil tam palec nahoru, nebo jste dvakrát nekliknete příspěvek, tak na něj nezapojte kliknout, moc mi ti pomůžete a nezapojte rozhodně ten follow na tom Instagramu zkontrolovat, protože už dál chybí jenom 260 followerů na Instagramu do toho, aby jsme dali konečně těch 10 000 followerů, takže rozhodně nezapojte tam na to kliknout. Je na Speed Building, ano, je na Speed Building, doporučuji, dej si taky odběr a zvonec, ať jsi tady vždycky mezi prvníma a ať se nemusíš ptát na věci, které už jsou dávno tady na streamu řečený. Myslíš si, že bude kosa na Halloween? Myslím si, že jo. Myslím si, že kosa na Halloween by měla být, vždycky byla zatím, takže myslím si, že normálně kosa na Halloween, že kosa na Halloween normálně bude. Jako těžko říct, ale myslím si, že jo. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu chlapáku, díky, že jsi dorazil a taky uživej stream. Jaký je kód? Hele, kód je skvělej, ale zatím ho ještě nemáme, protože jsme zatím neodhlasovali to, co vy chcete. A zatím to vypadá, že vyhraju customky, je 103 voutů pro customky a 55 voutů pro moving zóny, ale je tady ještě dalších 150 lidí, kteří ještě nevoutovali, takže rozklikněte si ten stropul a voutujte, co chcete jako další. Vem si Honorgarda, prosím. Honorgarda si určitě brát nebudu, protože pak by bylo daleko jednodušší stream snipovat, takže to fakt ne, chlape. Jestli bude kosa, tak si koupím na tvůj kód, tak to se šéf, díky moc. Moc si to ocením a jsem rád, že máš můj support creator v item shopu. Děkuju moc, chlapáku. Tak jo, dám tomu ještě půl minutky tomu hlasování, ale vypadá to, že vyhrávají customky skoro o 50 hlasů, teďko už i o víc, takže konec kecání, jdeme dát další solo customku, uvidíme, jaký bude heslo do ní, jestli nám bude fungovat heslo Varmy LP, všechno malým, ano, heslo funguje, takže heslo do další customky je Varmy LP, všechno malým, všechno dohromady, připojte se, nezapojte, když už máte za Play Fortnite zkontrolovat, že v support creatoru máte napsáno Varmy LP, všechno malým, dejte sem, moc mi ti pomůžete a jenom díky vám můžu dělat tady ty streamy v takovýhle kvalitě a můžu tady pro vás dělat i různý soutěže, takže nezapojte to zkontrolovat, že máte support creator Varmy LP v item shopu napsaný, nezapojte zkontrolovat palec nahoru na tomhletom streamu, protože už se tady blížíme těm 1000 palcům nahoru a určitě tady zase spoustu z vás, kdo tam ještě ten palec nahoru nehodil, třeba i vy z Twitche, takže si ho tam nezapojte dát a děkuju moc všem, že jste tady dneska se mnou, moc si to ocením. Já bych ty customky nedával, za první ty si vůbec nezahraješ a chtějí to hrát jenom, aby tě mohli stream stypovat. Já si myslím, že teďko zrovna jsem si v těch customkách zahrál. Já myslím, že teďko to byla docela pohodička a zase na druhou stranu, jako já to stream stypování taky nemám rád, protože si nezahraju, ale zase na druhou stranu aspoň i když to lidi stream stypujou, tak aspoň si trošku potrénuju a aspoň trošku potrénuju to, když jde na mě víc lidí, to se může stát i v normální hře. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Kam mám dát ty customky? Vůbec nevím, co myslíš, Hellboy. Jestli myslíš kolné customky, tak jako vždycky. Ukážeš prosím tě locker, ale pro tebe mám skvělou zprávu. Můj locker, a.k.a. moje video jsem natáčel na YouTube, takže pokud si neviděl, stačí napsat do YouTube Varmy LP locker a Nightbot ti všechno, YouTube ti všechno napíše a můžeš se tam na to video mrknout, takže pokud si neviděl, rozhodně doporučuju Varmy LP locker, odkaz máš když tak určitě někde na YouTube a když seš na Twitchi, tak odkaz na YouTube máš dole na těch panelech, takže určitě doporučuju, chlape. Ahoj buci, nazdar, zdravím tě na streamu. Čau Varmy, ahoj Švoulo, taky tě zdravím chlapáku. Varmy, mě se nejde připojit, tak děláš asi něco špatně, nebo si to nestihl. Stíhám Battle Pass, když mám 49, jako nic. Vem si, jestli ještě bude otvírat spoustu challenge, budou určitě nějaký challenge na XPčka a tak dále, takže určitě to stíháš jako nic, já si myslím, že to stihneš. Ještě klidně 14 dní nebo možná týden před koncem téhle sezóny, pokud budeš hrát tak, jako hraješ doteď. Přidal bys si mě zítra v Robloxu? Určitě ne, já si nebudu přidávat lidi, to nejde. Prostě to bych si buď musel přidat všechny a to určitě nezvládnu, a nebo si nemůžu přidat nikoho. Ahoj Varmy, nazdar Lukino, čau. Jaký jsi region? Hrajeme vždycky na Evropě. Co to jsou moving zóny? Moving zóny je taková simulace late gameu, který se tím může stát ve Fortniteu a moving zóny jsou vlastně taková úplně simulace toho, co se třeba může stát na World Cupech a podobně.
Aha, tady není žádný loot. No teda. Nice. Aspoň taktikelka. Armi mě to nenapojilo, samozřejmě pokud se tam připojí více jak 100 lidí, tak nemusí tě to napojit. To bohužel já neovlivním. To bohužel já neovlivním, chlape. Tak to dáme asi. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, ukaž Turbo Build, už jsem ho ukazoval a jsme si vysvětlili všechny ty sběry, které v Turbo Buildu jsou, takže pokud si neviděl, tak doporučuji určitě mrknout potom na záznam ze streamu, určitě bude na YouTube. Hrozně mačkáš klávesnici, no mačka klávesnici normálně jak potřebuju, ne? Jak jako hrozně. Jaký jsi měl včera romantický večer, dovoz romantický večer jsem neměl, přišel jsem z fotbalu, pustil jsem si Ligu mistrů a pak jsem usnul, takže moc romantický večer jsem včera neměl. Ježiš, to jsem nechtěl. Jestli si vemu ty bandáže. Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, chlape. Škoda. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu, díky, jsi dorazil a užívej stream, chlape. Byl jsi někdy nevěrný svojí holce? No jasně, že nebyl. Jako podle mě nevěra, tak já to vůbec nechápu, jako tak na co tomu, na co s tím partnerem vůbec seš, pokud zvládneš tomu partnerovi být nevěrnej. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Varmy, je slyšet nějaká ozvěna? Ozvěna žádná by neměla být, já co jsem se tak koukal na záznam ze včerejšího streamu, tak žádná ozvěna by být neměla, ale možná v nějaký části streamu třeba ozvěna být může, když třeba nějaký z hráčů má puštěný ten stream nebo něco takového, ale jinak ozvěna nějak dlouhodobě by ve hře být neměla, nebo aspoň teda u mě na streamu. Koupil jsem si tu akustickou pěnu, trošku jsem ji tady už rozprostřel, pořád ji nemám nalepenou, už ji mám mega dlouho, ale ozvěna by žádná být neměla. Podívej se prosím tě na Instagram, hele, na Instagramu jsem se teďkon díval, na Instagramu máme teďko 9749 followerů, ale určitě spousta z vás, co máte Instagram, tam ještě nemáte follow, takže ho tam nezapojte hodin, moc mě tím podpoříte a nezapomeňte taky určitě všichni zkontrolovat, že máte odběr a zvoneček na YouTube i vy z toho Twitche, ať jste v obraze, ať koukáte i třeba na ty videa, který vydávám a tak dále. Marmi, co hovoříš na to, že vrátili Turbo Building? Za mě palec nahoru pro Epic Games, jsem rád, že konečně poslechli svoji komunitu, kterou si tak dlouho budujou a která Epic Games podporuje, která kupuje V-Bucksy, která prostě dělá všechno pro to, aby Fortnite byl tam, kde je, hrajou Fortnite, říkají o tom kámošům, sdílej to a tak dále, takže za mě, za to, že vrátili Turbo Building, tak rozhodně palec nahoru pro Epic Games a kdyby takhle poslouchali komunitu pořád, kdyby poslouchali komunitu i v tom, že třeba odstranit ty roboty, když to komunita chtěla a podobně, tak si myslím, že by na tom Fortnite mohl být daleko líp. Samozřejmě chápu, že je to nějaký marketing, že asi třeba chtějí, aby se o Fortniteu mluvilo a vím, že jsou různý takovýhle spekulace, ale myslím si, že kdyby takhle Epic Games poslouchali komunitu, jak ji poslouchají, třeba by fakt se zamysleli nad tím, že by vrátil nějaký moc double pumpem a podobně, tak si myslím, že by Fortnite bylo na tom ještě líp, než je třeba teď. Chtěl by si sifon určitě. Myslím si, že sifon by měl být určitě minimálně v normálkách, nevím, jak to chtějí dělat pro ty turnaje, v turnajích to funguje, ale prostě když to funguje v turnajích, tak proč to nefunguje v publikách? Podle mě by prostě sifon měl fungovat normálně v publikách a všude jinde.
Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Těšíš se do školy? No tak já měl školu skoro celý prázdniny. Já jsem neudělal bohužel státnice, protože jsem asi moc streamoval a málo jsem se tomu věnoval. Takže já jsem měl školu vlastně celý prázdniny jsem makal na práci do školy, učil jsem se na státnice. Teďko v září je budu dělat, no tak to snad zvládnu a snad už konečně budu mít první část vysoký hotovou. Potom snad už jenom 2 roky a budu mít už hotový i ING a pak už ho někam pracovat nebo dělat něco na stálou práci, takže uvidíme, co bude za 2 roky, třeba za 2 roky se může stát to, že lidi budou pořád chodit víc a víc a třeba mě YouTube nebo streamování uživí, ale to je jenom sci-fi, to je jenom takový můj sen, co bych někdy chtěl v životě, ale to asi úplně reálný není, nejsem žádný statisícový YouTuber, streamer, aby mě uživil YouTube nebo streamování, ale třeba za 2 roky to může být a třeba se někdy něco takového stane, takže to by byla paráda, to bych asi chtěl. Já si myslím, že kdyby to byl takový sen, že by mě YouTube uživil a že by fakt ty lidi pořád chodili a pořád by mě to takhle bavilo, jako mě to baví doteď, že streamuju každý den natáčím videa, dělám všechno pro to, aby se zlepšoval ten stream, přidáváme nové věci, tak si myslím, že to je asi úplně sen každýho, koho to baví. Kolik tě je? Je mi 22, bude mi 23, všechny vás zvu na narozeninový stream. U nás takový ty narozeninový streamy fungují trošku jinak, než třeba kdekoliv jinde. Na narozeninovém streamu nedáváte dárky vy mně, ale dávám dárky já vám. Budeme rozdávat určitě nějaký skiny, budeme rozdávat nějaký hry, budeme rozdávat nějaký V-Bucksy, nějaký skiny do CSka, budeme hrát s fanouškama a bude to tam stát velký, takže určitě zvu na narozeninový stream, dej si odběr, dej si zvonek a budu se na tebe těšit, chlape. Scháním streamery na 1v1, já 1v1 vůbec nehraju, takže to seš tady asi špatně, chlape. Každopádně drží palce a nikoho seženeš a myslím si, že pokud máš co nabídnout, takže zrovna třeba lidi ohledně YouTube a podobně, takže ti tady tím třeba pomůžou, ale vždycky musíš mít aspoň co nabídnout. Máš hlas na 14, jo, já i vypadám, když se oholím, tak vypadám na 14, takže jako kolikrát mi říkají, že nevypadám na tolik, už jsem tady říkal několikrát nějaký příhody s tím, že jsem měl s tím problémy, že nevypadám na tolik, kolik mi je, a už vůbec nemám ani hlas na to, kolik mi je. Každopádně, myslím si, když se mrkneš na nějaký starší videa, tak tam je spíš hlas, který je víc podobný mýmu hlasu v reálu. Teďko, jak mám popfiltr, teďko, jak mám vlastně nový mikrofon, tak ten hlas je takový hodně, se mi zdá jako, já nevím jak to říct, ale je takový hodně jako křišťálovej, že tam nejsou žádný takový ty hrubosti a podobně, takže když se mrkneš třeba na nějaký moje starší videa, tak tam uvidíš hlas, který je spíš víc podobný výu reálnému hlasu. Kde jsem vlastně měl mikrofon od Trustu za nějakých 300 korun, natáčel jsem na to, bylo tam hrozný šumění a všechno, ale postupně jsme se dopracovali až na to, že mám teďkon studio, který jsem částečně zaplatil ze svých úspor, ale částečně jste mi pomohli s tím i vy, třeba jeden z chlapáků mi poslal donate na můj stůl, který jsem si teda ještě doplatil ze svýho, ale prostě jeden z chlapáků mi poslal donate na stůl, podlahu jsem dostal k narozeninám od rodičů, nebo ke svátku, nebo k něčemu takovému, a potom zbytek jsem tak nějak zaplatil z úspor, takže je to něco neskutečného, kam jsme se za ty 2 nebo 3 roky dostali na YouTube, a je fakt, nikdy jsem si nevěřil v tom, že někdy bych mohl zapnout stream a po 3,5 hodinách streamu tady bude 220 lidí na YouTube, jeden člověk na D-Live a dalších 50 na Twitchi, takže za to patří hlavně obrovský díky vám všem, vám, který to sdílíte, vám, který to lajkujete a vám, který jste tady vždycky se mnou, moc si to cením. Turbo Baldic je zpět. Ahoj Oli, nazdar. Koukám na výletě na tebe, tak to se šéf, díky moc. Postoupili Slavě do slosování Ligy mistrů, jo. Jako jediný český tým myslím postoupil do nějaký skupiny pohárů, včera jsem na to koukal, ale asi v 70. minutě jsem usnul, takže vím, že to dopadlo 1-2, ale ten konec jsem neviděl. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu šéfe.
Stream by si víc zlepšil ještě tím, že by si dal webku na sebe. No třeba bych tím zlepšil stream, třeba taky ne, ona i ta anonymita má svoji originalitu. Každopádně třeba taky bych přišel o své soukromí a tím, že dělám YouTube jenom jako koníček, neživí mě to. Mám to jenom jako, že to mám rád a že prostě rád pro vás streamuju, rád pro vás natáčím videa, tak určitě zatím v nejbližší době webku neplánuju, ale třeba jednou, když by mě to živilo, když by to pro mě nebylo jako koníček a nebylo by to pro mě jenom to, že zapnu stream a jdu si pokecat s váma, ale bylo by to pro mě, že prostě si tím i vydělám peníze, aby mě to uživilo, tak třeba by ta webka byla, ale zatím o své soukromí přijít nechci, ale třeba někdy v budoucnu. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu, díky, jsi dorazil šéfe, nezapojit zkontrolovat odběr a zvoneček, follow na Instagram, follow na Twitch a nezapojit taky zkontrolovat, že máš v item shopu support the creator Varmy OP, máš se to každých 14 dní, takže si to nezapojím vždycky, jednou za čas kontrolovat, nejlepší je každý den. Dnes je 12 hodinový stream, Kubaj si mrkni na YouTube a sleduj i videa na YouTube. Nesleduj jenom streamy, sleduj videa a zkontroluj fakt taky odběr a zvoneček. Sleduješ fotbal, já fotbal i hraju. Já fotbal hraju teda na hodně amatérský úrovni, ale hraju ho, baví mě to, hraju to, jak se říká, pro žízeň, takže jo, fotbal hraju. Ahoj Marťasi, nazdar, nazdar. Doufám, že dostane FC Bayern München a nebo nějaký slabší týmy, aby byla šance na postup. No jako kdyby dostali třeba nějaký takový tým jako Real Madrid a podobně, tak si myslím, že by to byla paráda se jet třeba do Prahy podívat. Vím, že ty vstupenky by zase stály raketu, že by to stalo třeba 2-3 tisíce, ale myslím si, že na takovýhle tým v Česku už dlouho nebude, takže uvidíme, koho dostanou a jsem na to zvědavej. Máš je zase turbo building, yes, je zase turbo building. Myslíš si, že půjde Neymar do Barcelony? Hele, netuším, já se v tady těch věcech moc nevyznám. Vím, že měl nějaký problém s tím, že trucoval a podobně, takže takovýhle hráče bych já v týmu fakt nechtěl. Že by si prostě chtěl vytrucovat přestup a podobně, to jako podle mě je úplně něco nereálného a není to vůbec, ale vůbec týmový hráč. Ahoj Varmy, jaký je tvůj oblíbený fotbalista? Vždycky jsem hrozně respektoval Tomáše Rosického, škoda, že jeho kariéra byla samý zranění a škoda, že třeba to nedosáhnul i víc, ale vždycky, když nastoupil za Arsenal, hodně se to sledoval, tak no, vždycky, když byl za Arsenal v základní sestavě nebo i potom jako střídající, tak vždycky byl jeden z nejlepších na hřišti a podle mě, kdyby nebyl tak zraněný a neměl tolik zranění za svůj život, tak si myslím, že to mohl docáhnout i třeba tam, kam Pavel Nedvěd, takže myslím si, že jo. Ahoj Varmy, nazdar, zdravím tě na streamu. Marmy, seš bot? Jo, já vím, že jsem bot, tak kdybych nebyl bot, tak teďko třeba hraju World Cupy, nebo jsem se včera umístil na Cash Cupech, ale já to hraju, protože mě to baví a protože tu hru mám rád. I když jsem Ostravák, tak faním i Slavce v Champions League, tak to je jasný, myslím si, že všem takhle evropským týmům, teda všem českým týmům v Evropě by se mělo fandit už jenom kvůli tomu koeficientu. Ahoj Nitvorgu, čau. Varmy, přemýšlím o tom členství, tak si to hlavně dobře rozmyslej, toho potom nelituješ. Pokud mě chceš podpořit, můžeš třeba v supportu, můžeš to sdílet kámošům, poslat kámošům, vypnout si adblock pro moje videa a tak dále, takže rozhodně nemusíš to nějak extrémně hrotit, chlape. Ahoj Azi, nazdar. Kam mám napsat Varmy OP? No, ze začátku to určitě napiš do support the creatoru a pak to napiš tam do toho, jak je custom matchmaking nebo něco takového a tam si napíšeš ten kód a dej play. Někdo se tě zeptá na otázku obsahující 5 slov a ty mu odpovíš snad 100 slovy, jo, já jsem byl vždycky ukecaný, já vždycky asi budu. Ahoj Elektromene, nazdar, dobrý ráno Steve, dobrý ráno chlapáku. O co jsi přišel? Přišel jsi o 3,5 hodiny streamu, chlape. Marmi, jak to jde? Hele, u mě skvělý, doufám, že u tebe skvělý a snad se tady u nás pořádně líbí, chlapáku. Jinak, co budete mít dneska k obědu, hoši? Co budete mít dneska k obědu? Už se nám blíží čas oběda, tak jsem zvědavý, co budete mít dobrýho a co si dáte dobrýho, abyste byli plný energie na odpolední stream. Co budete mít k obědu, hoši? Já vím, že budete mít určitě nějakou mega dobrotu a že budete mít určitě něco lepšího než já a jsem na to zvědavej. Ty tvoje kastovky jsou na nic, všichni jenom odkopávají, já to neovlivňuji, jaký hráče tam mám.
můžeš podkopávat taky. Je to prostě mechanika, která se ti může stát i kdekoliv jinde. Může se ti to stát na World Cupu, může se ti to stát prostě kdekoliv jinde, chlape. Prostě to k tomu patří. Stejně tak jako, že občas dostaneš záda, občas záda dáš. To prostě k tomu patří a s tím bohužel nedokážeš nic udělat, chlape. Real Madrid nebo Barcelona, je mi to jedno, hlavně aby padaly góly. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdravím tě na streamu, chlapáku. Já budu mít file a ryby, špagety, halušky, smažený sýr a domácí hranolky, mňamka, domácí noky se smetanovou máčkou, ježiš, to bych si dal. Domácí noky se smetanovou máčkou, tak to bych si brutálně dal. To jste mě úplně zase navnadili, tyjo, akorát škoda, že takovýhle jídlo prostě já neumím uvařit. Ale kdybych byl dobrý kuchař, tyjo, tak bych si dal spoustu těch jídel, co mi tady píšete. Keď je streamer ukecaný, je to jen a jen dobře, tak to jsem rád, jako spíš lidi, spíš se to lidem moc nelíbí, že jsem ukecaný, že mám takový a takový hlas, ale jsem rád, že aspoň někomu se to líbí. Kuřecí sotě s kukuřicí, žampecama a rejží, a.k.a. jeseteří kaviár a rozpečené bagetky s mlékem jednorožce. OK, tak to máš skoro Asterixův a Obelixův nápoj, šéfe. Já jsem si dělal stejky podle YouTube videa, fakt. Já jsem viděl, že jste na Gdery, tak teďko dělal nějakou taky takovou věc, že vařil něco jako stejky nebo něco takového normálně na svůj YouTube kanál, takže jo, to je mazec. Co budeš mít ty? No já podle mě buď budu mít míchaný vajíčka nebo kuře z rejží. Nic jiného neumím vařit, ještě taky umím špagety, ale neumím k ní udělat omáčku, takže jde špagety s kečupem a to není úplně ono. Já budu mít kuřecí řízek s bramborou kaší, nice, tak přeju dobrou chuť. Přeju dobrou chuť všem, co teďko obědváte, pozdě snídáte, a nebo všem, co budete teprve oběd mít. Já ještě nevím, co budu mít, tyjo, tak to běž zjistit, šéfe, běž to zjistit. Ahoj Floxy, nazdar, nebyl jsem tu pár streamů, pač mám nějaké problémy a mám už k dispozici jenom starý iPad. Hele, to vůbec nevadí, šéfe, já jsem rád, když tě tady vždycky vidím, když napíšeš aspoň něco do toho chatu, jsem rád, že i ty problémy určitě překonáš a jsem rád, že jsi se zase stavil, chlape, každopádně tě tady zase zdravím jako vždycky. Já mám kuřecí sítě s hranolkami, ježíš, to bych si taky dal. Nám v Ostravě neteče voda, jak jakože vám neteče voda. Já myslel, že to je problém vesnický nebo něco takového, ale doma je v takovémto velkém městě jako Ostrava neteče voda, ale i bez vody se dá něco uvařit. Jako třeba míchaný vajíčka můžeš udělat bez vody. Nádobí umeješ prostě až potom, až to půjde. Já mám frankfurtskou polívku, druhý jídlo mám smažený sýr, škoda, že nestihnu, jak dojedu z práce, tak si pustím tvůj stream, ale úplně v pohodě, záznam bude na YouTube. Mám spálenou grafiku v notebooku a na novou nemám, ale tak zkus pošetřit, zkus se na nějakou brigádku, třeba vím, že nemůžeš nikde pracovat dlouhodobě nebo stále, ale nějakou brigádku určitě seženeš třeba na pár dní a v dnešní době jako třeba zrovna nějaký repasovaný počítač nebo repas notebook seženeš za pár tisíc, takže zkus pošetřit a třeba něco seženeš. Ahoj Varmy, nazdar, já půjdu na running sushi, tyjo, tak to já moc nemám rád, já moc ty running sushi nemám rád, ale třeba to někdo rád má, já moc na sushi nejsem, ale pokud to máš rád, tak přeju dobrou chuť, šéfe, a snad toho sníš co nejvíc, když už si to zaplatíš. Proč ti neuvaří rodiče Varmy, protože už je mi 22 let, bude mi 23 a já se stydím za to, že vůbec u rodičů bydlím a že už nebydlím někde sám, že si neplatím sám nájem a podobně, takže jako já se snažím rodiče co nejméně zatěžovat, stačí, že jim nevadí to, že tady kolikrát křičím do noci a že tady kolikrát do noci streamuju, takže já se snažím rodiče vůbec finančně neotravovat, s jídlem neotravovat ani s ničím a snažím se starat fakt sám o sebe, už na to mám myslím věk. Kde bydlíš? Bydlím pořád s rodičema, ale snažím se jim co nejvíc pomáhat, ať už je to sekání zahrady a ať už jsou to finanční věci, když jsem pořád ještě student, tak se snažím si kupovat svoje jídlo a podobně, takže snažím se jim s tady tím co nejvíc pomoct, protože ono se to nezdá, ale v uvozovkách živit někoho do 22 let, tak je spoustu peněz, mohli za to třeba jít kolikrát na dovolenou, ale radši třeba chtěli pomoct mě, nebo chtěli mě dobře vychovat, chtěli mi něco dopřát, takže snažím se jim v tady tom ohledu hodně pomoct.
Pokud scháníš grafiku, tak mám GTX 560 Ti 1 GB 256 bitů, pokud jsi z okolí Brna. To psal Daddy, to psal ten, Míša Drák. To psal Míša Drák, takže na něj určitě jaký kontakt máš, tak ho můžeš kontaktovat. Ale nevím, jestli nepsal, že jí má v notebooku tu grafiku. Nevím, jestli nepsal, že jí má v notebooku, takže to bys musel mít nějakou notebook grafiku. Ahoj Varmy, nazdar, nazdar, zdraví tě na streamu. Varmy, já mám pizzu, ty krása, tak přeju dobrou chuť, chlape. Znáš fotbalový klub od Ludkovice, ale třeba jo, třeba ne, já nevím, chlape. Nauč se to hrát, já to hraju pro zábavu, já nemám žádný velký ambice, já to hraju hlavně proto, že tu hru mám rád a protože mě to baví, ne každý může být tak dobrý jako ty a ber to tím dobrým způsobem, vem si, kdyby jsem já nebyl taková lama, tak vy nemáte koho zabíjet, vy skilleři, který prostě máte fakt dobrý aim, máte fakt na tryhardění stavění, tak vy byste neměli koho zabíjet a nemohli byste dávat highkillovky, takže ber to tak. Můj 18letý bratranec si vydělal celkem dost na brigádě u své mámy, no tak pokud máš nějakého rodinného příslušníka, kdo má třeba nějakou firmu, nebo kdo má prostě nějakou možnosti poskytnout nějakou lepší brigádu, tak je to samozřejmě dobrý, no ale horší je, když pak takovouhle možnost nemáš. Co mám napsat na customky? Nic nemusíš psát, akorát stačí zadat kód a připojit se. Vždycky je to stejně. Kde jsou pejsci? Pejsci spí, když už štěkali dneska, už štěkali aspoň 15 minut, takže pejsci spí, klasika. Oh, ty kráso, to zahrál dobře tady to. Co je Running Sushi, já nevím co to je, Running Sushi je vlastně, že tam přijdeš, zaplatíš si určitou částku, všude to stojí většinou jinak a ty když si zaplatíš tu částku na tom Running Sushi, tak můžeš sníst vlastně kolik sníš, máš to třeba na určitý čas nebo na omezenou dobu a jezdí ti tam takový talířky s různým jídlem a ty si vlastně můžeš ty talířky brát, každému chutná něco jiného. Jezdí tam třeba někdy i z base věci a vím, že existují i takové věci, jakože jakoby Running Sushi, ale jezdí ti tam normální třeba český pokrmy, jezdí ti tam smažený věci a podobně. Mě. Takže to je Running Sushi. Někdy mě baví tvoje streamy víc než třeba někoho jinýho, tak to si ocením, díky moc. Kuba Games dal odběr, děkuji moc Kubí, nezapojit vedle odběru, zapnout zvoneček pro oznámení a doufám, že se jí tady u nás bude líbit, chlape. Kdy chceš bývat sám, až dodělám vysokou a budu mít stálý příjem a nejlepší by bylo, kdyby měla i přítelkyně stálý příjem, abych ten nájem netáhnul sám, takže určitě bych se chtěl osamostatnit co nejdřív, chtěl bych, abych byl samostatný úplně co nejdřív, ale dokud nebudu mít žádný stálý příjem, tak si to prostě nemůžu dovolit, takže zatím v nejbližší době to asi nebude, ale prostě hned jak budu mít stálý příjem, tak bych se chtěl určitě v tadyto ohledu osamostatnit. Jsem na brigádě v knihovně a vydělává to 500 káče na hodinu, ty krásy, tak to co máte za knihovnu? To je nějaká knihovna někde v Norsku nebo ve Švédsku, ne? V České republice nevěřím, že ti dá někdo 500 korun za brigádu na hodinu. Kolik dní zbývá do konce sezóny? Nějakých 39, něco takovýho? Nějakých 39, myslím. Nejsem si teda úplně jistý, jo, něco takovýho. Když si rozklikneš Battle Pass, tak bys to tam měl mít. A Laura EU vyhrává tady ty solo customky s 20 HPčkama a 6 kilama. GG well played a tohle by bylo všecko pro dnešní dopolední 4-hodinový stream. Další stream bude odpoledne hned po obědě, takže si nezapojte dát odběr a zvoneček, nezapojte dát follow na Instagram VarmyOP, odkaz máte když tak dole v popisku, nezapojte dát follow na Twitch, vy co jste na Twitchi, ale taky zkontrolujte odběr a zvoneček. Kdo jste ještě nehodil palec nahoru na tenhle ten stream, tak ho tam nezapojte pleskrown, moc mě tím podpoříte. Pokud je tady někdo, kdo třeba by mě chtěl podpořit úplně, ale úplně zdarma, tak nezapojte, že můžete tak, že půjdete do item shopu, kliknete si tady dole na support the creator, napíšete si sem Varmy LP, všechno malým datace, moc mi tím pomůžete a čím víc vás se rozhodne mě podpořit, tím víc budu moc streamovat, tím víc budu moc dělat soutěží, giveaway. Uvidíme se po obědě, všem přeju dobrou chuť, všem přeju doufám dobrý oběd, doufám, že si něco dobrého ukuchtíte. Zkontrolujte odběr, zvoneček, mrkněte na ostatní videa, mrkněte na ostatní streamy, pokud jste ještě neviděli, budu za to hrozně moc rád, užijte si závěrečné titulky, zkontrolujte odběr, zkontrolujte zvoneček a teď už i tenhle ten stream nesmíme zapomenout zakončit naší krásnou a jedinečnou větou a hlavně mějte se krásně. What
does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, ooh. Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head and I start to see. Start to think, honey, I'm a perfect 10.